Jsme to pomalý. Já už. Teď jsem to pustil. Jedeme živě, přátelé, zdravíme vás na Football Manageru číslo 4. Máme tady další pokračování naší český tour. A opět je tady Filip a Adam, vítejte. Zarec. Zdravím. A pojďte se připravit na tuhletu jazdu, která bude dneska zhruba do jedný jsme se domluvali, nebo do kolika? Jo. No, nějak tak. Tak nějak, takže bychom se mohli posunout. V podstatě tady vlastně zimní pauza, já se podívám, myslím, že jsme mohli odjet celý podzim. Pojďme se podívat, kolik je tam zápasů. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 zápasů, než skončí podzim, což je docela reálný, že bychom mohli dát. Takže uvidíte čtvrtý kolo MOL Cupu, uvidíte odvetní zápasy Evropské ligy a samozřejmě pokračování v lize. Je to tak. Tak zdravím Fejtruje, který tady byl úplně první, Dominika, Honzu Farkašovskýho, Martina Procházku, Honzu Misiče, Zbindu Sloukala, Tomáše, Lukyho, JB, Braby, čau čau, Martin Pirkl, Zbyšek Stibor, Sabinka Sekretářka, ahoj Sabi, Pechy, Milan Gumba, no sama elita se tady sešla. Takže vítejte, přátelé. Pojďme si užít sobotní večer, neřešit sračky a vyčilovat se. No. Co nás čeká? Doma Karvina, 1,80 kurz. Řekl bych jistý 3 body, ale tady vůbec nevíme. A dneska to bude asi velký boj o přežití, aby mě nevyhodili. Asi si myslím, že úplně nejvíc klíčový bude Evropa. No, jestli postoupím v evropské lize, což zatím moc nevypadá, tak bych si to tady mohl udržet. Pokud ne, tak budu asi první, kdo opustí loď a budu mít takzvaný mínusový body. Uvidím. Kde jsme tu vlastně skončili? Aha, to Evropou jsme mi končili. Evropa, no. Měl si vás podnutý. To byl zápas. No. Já jsem si myslel, že ten kader mám až moc široký, tak se ukázalo pak. No, jako v té Plzni podle mě nikdy nedokážeš první rok udělat široký kádr. To bys musel na úkor kvality, jako skoupit 6-7 hráčů. Já nechci, jako aby to znělo nějak blbě, ale já s tebou vždycky počítám od druhé sezóny. Prostě v té Plzni potřeba rok fakt dobrý práce. Když hraješ Evropu, jo, musíš ještě třídit ty síly. Kdyby hrál jenom ligu, OK, ale jinak všechno ostatní jako nadstavba. No a ty to máš vlastně dobře rozjetý, ne? Jseš druhej už? Jseš druhej, no. 27. Furt jsem druhý, no. Tak budem bojovat za tu druhé město hlavně, no. Jo, no, Champions League asi.
Teď jsem se Spartičkou vypadl v semifinále Evropský z Manchester City ve třetí sezóně. No tak to je velká paráda, Martine. Velký úspěch. Tam jsem se nikdy ze Spartou nedostal. Můj jako asi velký úspěch s českým týmem, tak byl Baník Ostrava v Evropské lize. Taky třetí sezóna a byl jsem druhá vyřazovačka, co to je? Osmifinále. Tam ještě osmifinále, viď? Takže v osmifinále. Ne, prostě... to je čtvrtfinále. Osmifinále. Evropský lize podle mě ne. Jo, tam je 16 finále. No, prostě jsem prošel skupinou, pak jsem vyřadil jednoho soupeře a ve druhém jsem skončil, no, což na tým jako Baník, kde jsem měl co dobu na přestupy skoro nula, tak to nebylo úplně špatný. Trénuješ to jaký let? Vlastně jako hodně hráčů na hostování, ne? Jo. Ale jako ne tolik, jak jste byli zvyklí třeba v Itálii se mnou. To jsem rozjel až tam. Jako měl jsem třeba 3 hráče max. Spíš si myslím, že 2. Jo. Trénuješ to jak jílek, no. Hele, já mám vždycky špatný rozjezd. Řekl bych, že skoro v každý kariéře. Že prostě mi trvá, než tomu vlepím nějakou tvář. A tady ještě o to víc jsem se rozhodl ne úplně obětovat sezonu, to nechci samozřejmě, ale fakt to postavit na co nejvíc mladých. Že fakt si dát základ třeba Karabce, kterýho jsem minule s klukama použil až ve třetí sezóně. 2 sezony jsem ho vůbec nepoužíval. Teďka ho chci už v 16 využívat. Chci Hloška, Minčeva, to jsou všechno kluci do 18 let. Krejčí, Windheim a tak, takže já mám více jak půl sestavy mladý a věřím, že pak třeba od půlky tady té sezóny nebo maximálně od druhé sezóny to může být už fakt jako našláplý. Prostě to chce nějaký čas, uvidíme, nebo se to totálně posere a neuspěje, to je taky možný. Je to tak, no, ten VAR Adame, to škoda. Tebe může vyhodit klub, může. Budou dneska free tipy, je to dost pravděpodobný. To je první, co tě zajímá, jestli jsou free tipy. Mohl si aspoň pozdravit, no, Tomáši. Tomasíno, ahoj. Ať se vám daří, hlavně v Evropské lize. Tam se podporujeme navzájem, tam tlačíme ten koeficient. Kdybychom fakt chtěli třeba ve třetí sezóně mít už za prvý jeden tým určitě ve skupinách ligy mistrů, jeden tým i rovnou ve skupině Evropské ligy. No uvidíme, kam to bude posunout. Ano, hej, mě fakt přidali za Hanouska teď další zápas. Berber ven. Co to je? Jasná červená, ale zase. Kámo, ale to je už jak dlouho starý, že se teďka ozvali. A neřekl tam jako něco. Já se znova odvolám. A ještě dostaneš... No ještě jeden mi hoďte, no. Ještě. A jinak, já jsem se těž párkrát odvolával a ani raz to nevyšlo, že by mi to stěhlo. Nikdy, no. Dřív to šlo, děkujeme za free, ale je pravda, že teď jako vůbec. Není zač. Myslím si, že vyšli teda oba, i Chelsea, i vlastně ten handicap na něm sedm. Jo, děkujeme Filipovi. Jak hodnotíš zatím Fortuna ligu po té pauze? No asi tak, jak jsme zhruba čekali, že budou Andry, nebude to žádný koukatelný fotbal, bude se hrát opatrně. Balíček zatím dobrý, myslím, že máme 4/1. Ne, jedno je Vojt, takže máme 3 výhry, 1 Vojt, 1 KO. Uvidíme, zítra ještě máme 3 mače. Chelsea za kurz 2 po tom, co dostali gól, děkujeme za free. No, to je taky paradox, že jim dá prostě gól Sheffield. Prostě Sheffield, tyjo. No.
Ty vole. Ty vole, taky jsme měli štěstí. Offside to bylo. Tam máš ten West Ham za play. Jo. Mitrový sám před golmanem přehodil ho, ale vedle. Ale myslím si, že... Ale offside. Lepší, ne? West Ham zatím. Je. A i vlastně myslím si, že vede na střely. Čtyři nula na střed na bránu. Ještě nevytřel na bránu. A to byl stejně offside. Jo, my máme vlastně Hanska zraněnýho, takže není ten levej back. To jsem úplně zapomněl, Hansko Hanousek out. Tyjo, co tam dáme? Asi Láďa Krejčí. V Čechách ještě se neplánuje celoplošné testování na COVID. To nebude ani. Tu už je druhé kolo zajtra. Proč by tam někdo nešel? Ale šel, nebo je. Nešel. Povedali by to jako tu, že tě bez toho nepustí do práce a musel bys jít. To by je těžko povedali. Protože říkali, že to bude nepovinné, že tady to nejde ani udělat nějak takhle, tady to by muselo být jakoby dobrovolné. Nevím, proč by tě neměli půjčet do práce, vole, co to je za blbost. Bylo, že tě nepustí do zahraničí, to jsem slyšel. No do zahraničí OK, ale do práce je blbost. Hmm. Tak u nás to tak někdy je. A do zahraničí ten test stejně potřebuješ a nemusíš ani být jako celoplošně testovaný. Když někde chceš vycestovat, tak musíš mít jakože často do té zemi prostě negativní test. Kor ještě když jsi jako z Česka, kdy tady je to prostě rozjeté. Let's go. Co říkáš na Extraligu? No tak oni asi ne, ale já bohužel no. Bych to tady asi tak nějak shrnul. A jenom řekni, je. Jak jsi krásně jistil, jak se to dělá. Třinec Kometa. 3-0, říkám si, paráda. Hotovo. No a během 36 vteřin 3-2. Naštěstí jsem teda pojišťoval, takže vlastně nejsem v mínusu, no. Ale teda jako nečekal jsem, že to srovnají, no. Ještě když je prostě Kometa v takovéto formě. A vlastně Třinec taky trénoval, že jo, přes teďka, jak jsem v Česku nemohlo hrát, tak oni byli někde v Polsku nebo kde, jo, v Polsku, a tam nám jako trénovali. A Kometa byla vlastně až ve středu vlastně poprvé na ledě. Takže prostě... To je masakr. Nechápeš, no. Prostě 3-0 si říkám, no tak to je jasné už. Mhm. Jinak co tam bylo za výsledky? Sparta vyhrála 7-1, no. Taky jsem věřil Spartě. Ale 7-1 teda jsem nečekal, to jako... We are victorious! Vůbec, no. Litvinov Plzeň. Plzeň jednoznačně 4-1. A pak, co to bylo ještě? Jo, Budějovice Vary, to vůbec jsem nedával, no. Fanny, čau, zdravím tě. Já hraju za Slávy a ve čtvrtý sezóně jsem se dostal do semifinále Ligy mistrů, kde jsem vypadl v prodloužení z Man City. Neskutečná jízda, hlavně super peníze. Tome, to by mě třeba hrozně zajímalo a i kdo to psal tady předtím. Martin.
Pošlete mi vaše týmy na Instagram. Když budete pak někdy ve hře, tak si vzpomeňte prosím a pošlete mi, co jste tam vybudovali za ty tři nebo respektive čtyři sezóny. Mihaj Román, yes! Aspoň streleci, ne bogely, ondrášky a podobné choré věci. Chorý co? A on je na ostování, ne? Budeš muset pak ještě chorý řešit. Je, nevím, kde je. Nechci už o životě vidět. Ten Román. Mihaj Román je... To je. No, je na hostování, ne? Nebo ne? Jo, Mihaj? No. No, ale s povinnou kúpou. Aha, OK. Další rok. Za úplné levné peníze. Tuším nějak za 400 tisíc, alebo nějak tak. No, tak to je krása. Zdar, už jsem myslel, že se dneska nedočkám. Čau, Master Team. Vlastně možno tu někteří až včera čekali. No, včera nebylo Filipovi úplně dobře, penalta. Jsme to posunuli na dnešek. Masopust se zřítil k zemi. Ahoj, chtěl bych poděkovat za jakou mi byl rychle poslán deník. Říkal jsem si, to bude dobrý, když to budu mít ráno a ještě než jsem šel spát, tak se kouknu na e-mail a že už tam byl, děkuju. Dobrý, bo jaký nedal penaltu. Zostává mi gól od Budějek, vole. Mamry už dohráváme, místa bychom vedli. A... Pozor, jsou tu zase lidi kvůli free. To je jasný, těch se nikdy nezbavíš. Gol. Rafael Santos Boré, výborně. Co tě vlastně vedlo k tomu dávat na Jablonec? Já se jim ptám, protože Brno někdy už prostě zabrat musí. No to jsme si mohli říkat každý zápas, že už zabrat musí a mě prostě nepřesvědčovali. Ty jejich výkony byly pořád jakože z druhé ligy a do toho největší tu absenci ohledně covidu mělo právě Brno, že bylo ještě víc oslabený než normálně a Jablonec na domácí půdě prostě body nestrácí. Takže to je naše vlastně jediný KO zatím, no. Velký zklamání. Bez hlavně rady to nejde. Hlavně teda Martin Doležel, to je šílený, co v tom útoku za prvý nedal, jak se tam ploužil, ten je fakt jako mimo. I mě upřímně překvapilo, že tam nebyl Šranc, že ho zatáhli do zálohy a nedrželi se toho, co fungovalo, protože prostě Doležel formu neměl. Prošel si i zraněníma a teď najednou základ a byla to fakt těžká tragédie. Karvinou dáš, ale tu Evropskou ligu bude to boj. Když tě vyhodí, tak končí tvá hra. Hele, budem to muset udělat tak, že budu za jiný profil opět trénovat Spartu. Respektive samozřejmě bych mohl pokračovat jako nezaměstnaný, vzít třeba nějaký menší český klub, ale to absolutně ztratí ten význam, co tu s klukama máme, top 3 týmy.
Takže tam už se to stalo v té, když jsme to hráli předtím taky, že vyhodili, myslím, že i Slávy, i Plzeň. Prostě jsme vzali nový profil, jde to takhle. Takže by se dělo tohle, no. Všimli jste si v podcastu, že byl nějak divně nastavený zvuk, že to vypadalo, že si skáčete do řeči. Nevím, jestli je to celou hodinu. Nedoposlouchal jsem to úplně celý. No, o tom nevím. A nikdo to ani mi to jako nepsal do zprávy nebo pod ten podcast. Ale zkontrolujem to určitě. Hložek 2-0. No a myslím, že Hložka budeme šetřit. 12. gol v sezóně. Dáme tam Minčeva. Kde máš Hanska? Hansko je zraněný. Mohli by se zkusit dát třeba manažera na druhou anglickou ligu. Hele, já ji dlouho plánuju si dát. Mě už chybí jenom fakt dvě challenge v manažeru, a to je anglická liga a MLS, Amerika. Tady to jsou věci, co mě určitě čekají, jestli to bude i s klukama, uvidíme někdy. Ale teďka nás určitě, nebo i vás, si myslím, že bude nejvíc tady bavit to Česko, že k tomu máte nejbližší vztah. A i podle té ankety, co jsem prostě dával, tak se tam tohleto objevovalo fakt nejčastěji. A chcem to tady vydržet x let. Tam by bol problém potom, že by sme nepostupili všetci traja možno. A... No, jasne. No, každý by hral jednou soutěž. Což ste třeba taky psali, bylo tam pár lidí, kteří psali týmy. Vlastně tři top týmy, ale z každý ligy. Že by sme hráli jeden v Anglii, jeden ve Španělsku, jeden v Itálii, což určitě nechcem. Páku spane jak... Paname. No. Jedička ucpaná jak rypak v zimě. Rypak. V zimě na kanila kapu. To mě to úplně díka napadlo, ty vole, jsem dívám tady, co dám. Ahoj, ať se vám daří, taky u toho asi budu hrát. Děkujem, Radku, dobře si zahraj. Yep. No, 95. minuta, bude kopu roh. No, a gol. A vykopává. Matěj Chaluš, první branka ve Spartě. Šváček nás zachránil, Dominik. Ondro, neviděl jsem ten zápas, takže nemůžu hodnotit. Simone o nic se nepřišel, před chvílí jsme začali, první zápas hrajem. Se zvědavej dnes na UFC, na Griffina a Santose, co ty, Luke, co na to říkáš? Vůbec, úplně jsem skipnul UFC, nebyl čas se do toho pustit, protože fakt už to bylo náročný, teď třetí týden v řadě, Evropa, úterý, středa, čtvrtek, pak točit podcast do toho streamy, ještě dělat analýzy na celý víkend, takže UFC jsem si řekl, tenhle víkend nebude a příště, když jsou repre pauzy, tak v týdnu to bude dost času a do balíčku budou zase další tipy. Konec. 3-0 na klid. To jsme potřebovali. Chtěl bych se omluvit na to, že jsem neudělal v Saska Fantasy sestavu na Fortuna Ligu. Úplně jsem zapomněl, že začíná liga. No, to hele, je vás tam hodně. Hodně, co má... Ani ne, že třeba nemáte vyplněnou, ale máte sestavu ještě z minula, což se prostě jednoduše pozná, když tam máte Heču a Hloška
a tak ty hráči, co jsou prostě už delší dobu třeba zranění, tak jsem to proklikával, tak je vás fakt hodně, což jsem si říkal, já myslím, že to bylo všude, jako věděl, že začíná Fortuna Liga, vrací se a že naopak je to ten impuls, že si na to lidi vzpomenou, ale naopak, no, měsíc to nebylo, takže hodně lidí zapomnělo a to první kolo teďka prominu, ale jakmile to bude po druhý, tak máme tam pořád, mi píše spousta dalších vlčáků, co chtějí prostě místo ve fantasy a hráli by, no. My se prohráli. Ale ne, posereme se z toho. Ježiš, teda zmolka vzijal po hlavce. Bude mohla. Děj se, vole bože, aby nenasadili chramostu a vyhraje nemožná. Bude, teď zase dává, jsem koukal v lize. Řádí. Já zase jak, se na, jak se na tom ve fantasy v tom vůbec, v Premier League? Musím se podívat. Ty na 50 bodů. Ale myslím si, že po Chelsea budeme na tom celkom fajn. Mám 38, no. A já ještě pádem. Půlku se staví ve hře. A ještě ní hraje Souček, co ufal, a zítra bude hrát Saka, Lacazette a De Bruyne. Saka, Lacazette. Z jejich 10 bodů, to je fajn. A Thiago Silva 10. Werner 18, ten mi udělal nejvíc zatím. Jsem měl jako kapitán taky, no. Já mám zatím 48 bodů a ještě mi hrá Loris, a Haller, a Mane, a ještě Gomez, Joe. Hallera mám taky. No, tak. Ježiš, ten se mě nelíbí, ten Haller. A doufám, že dá gol dneska. Mohl by ho někdo trefit. Byl levnej totiž, no. Ale jinak, ty hrozný, tady srovnám s tím Antoniem. Abraham 18 bodů, kapitán. Jsi měl jako kapitána, jo? Dej mi ho. Mm-hmm. To vůbec nevím, že bych ho... To bych ho nedal kvůli tomu, že bych se bál, že nebude hrát. Já jsem věděl, že bude hrát. Lebo vypadl... Vím, že vypadl Pulisic a vypadl Havertz. Takže jsem věděl, že bude hrát Abraham. A tak pořád mohl být útok nějaký jiný, nemusel jako, že nás to prohrát. Já jsem si to analyzoval, oni predtým vyhrali na to na Barney a tej mi dal aj gol, takže já jsem věděl, že on bude hrát. A dále je v lize mistrů, ne? Teďka jo, tam je, jo, Zren, je to myslím. Možná. Ne, Lugovic. Je ty zhrál s Baníkem. To je ten Baník jeden, no. 30 bodů. Rozhodlo, že jsme dali penaltu, no, v 10. minutě. Mně by se líbil manažer s nějakým loser týmem z nižší ligy a jak se vyšpláš nahoru, protože tam ty peníze nemáš skoro žádné. To ani Plze nemá, nemáme. Nemáme. No vypadá to, že ten West Ham je jako jasně lepší podle statistik v prvním poločase, tak doufám, že to dotlačí. 4-0 na střely, 8-5 celkem. No ten Haller, vole, ten nedá gol ani kdyby. Viděli jste Griezmana dneska? Ty vole, ten člověk to je... Nedá penaltu, ne? A pak no gol. Ty by jenom to, ten člověk mohl dát 6 gólů v prvním poločase. A... Sám před gólmanem vedle. Potom šel tak sám vedle. No potom tam přišel Messi a dal mu to do prázdna, takže to už nešlo nedat. Messi mu to nechal vlastně. On no, prý se to dotkl. A Messi první gol ze hry, ne? Jo. A i Messi z kanceláře. Messi in the office. No, nic no, kovo. A jinak ta penalta to ukázal Griezmannovi, jak se to má kopat tak nějak.
No, jako ta penalta to bylo. První 10 minut mohl West Ham vyhrávat 4-0, píše. Děkuji. No, to je paráda vědět. A ještě mi půjde, že Haller nedal všechny 4 titulky. A já zkoušel, že Chelsea nedostane gol. To měl úplně stejně Honzo. Ale hele, já jsem vlastně ten typ dělal ze čtvrtka na pátek. Koukal jsem na to, Sheffield prostě známe, že nemá absolutně, nebo je nejhorší tým, co se týče ofenzívy v Premier League a formu už vůbec nemají a Chelsea naopak pět čistých kont, takže zvažoval jsem, jestli jenom čistou 1 za 1,40 a nebo máš s čistým kontem 2,35, takže jsem samozřejmě šel víc do toho zajímavějšího kurzu, ale dneska jsem se probudil a měl jsem ten cyťák, co máš jednou za měsíc prostě a cítil jsem ty úplně na schvál, oni dostanou gol tam, kde to nejvíc nečekáš. Ne, s tím nasfálně už nic neříkej, nebo mě, já mám ten třinec furt před očima, ty železárny jej. A už s tím nic neuděláš prostě, no, nebo jako pro klienty, takže jsem byl nasranej a oni hned na začátku dostali gol a ještě jakej, ta patička byla excelentní. Já mám ten duša každý den, ale. No a já taky a nejdu. Je problém, že a já to neudělám podle něho. Já jdu proti němu. Já chci taky denně. Už mám jednou měsíčně. Nechci denně, protože já až to vsadím a už to nejde ke šautu, tak to dostanu. A už píšu, okraden, budu zase okraden. Dneska Filip písal, že neprehrá Everton. A já hovorím, ten Everton bude hádam aj viaci na lopte, že ten United bude vyrážať do tých nejakých breakov. Tot. Zase no, tot. Proste venku. Zase tušák, už som si to úplne predstavil, jak si ty hovoril. Že to ja si práve zase říct, ne, ja si práve myslel, že to bude naopak, že Everton to ako zavře. A hovno. A nie, nemá to prečo Everton zatvárať, lebo United nehávajú na schvál takým superom loptu. No, tak jo, tak, ale když to udělá jeden druhý, tak nevím, kdo by ako hral, rozhodčí. Já bych na 16 a balón v stredě hryska. Děkujeme. No, tak jako. Ale úplně jsem věděl, že dneska jdeme na ty dvě vyhrají. A zase. Jeden. To já ale jako zase dneska jsem mal jeden měsíčně. A to fakt jako vstanu, já každý den vstanu, říkám si, tak co, cítím něco, nic. A fakt měsíc, než mám prostě ten pocit. A já na to čekám jak na výplatu, no, prostě. Jednou měsíčně. Hej, zas mi přidali, takže 3 zápasy nakonec za nousek a už ani nejde odvolat. Ne, to já mám jedině tušák, když Barcelona vyhraje první kolo Ligy mistrů, že druhý kolo bude průser a to mám jako statisticky podložené už. Ty vole, tam s tím Evertonem, kolik byl kus na ten obrat, ty jsi to dával, že? Liverpoolem. No, Barcelona, Liverpool, ten obrat. Jo. No 12 jenom. Ty vole, to se měl opřít. Za baráka jsem byl rád, že jsem vyhrál, tak to jsem byl nasraný a chodil jsem tady ven, jsem šel na procházku a 2 hodiny jsem chodil venku. No, len to zase bolí šašci, víš, Liverpoolský po prvom zápase, se to vrátilo, děcku. No, ne, to se všichni byli šašci z toho a... Oh. A dneska to 9 vteřin před koncem, empty net a kometa vyrovnává na 3-3, nedá se nic dělat prostě. No nejhorší je, že tam Viktorie prostě... Plzeň ukázal na přestupovém trhu své kvality. Adam Oravec, od jeho nástupu bylo odehráno 20 zápasů. Podařilo se mu prodat Jana Kovaříka a následně získat podhrotového hráče Moha. Hraje vertikální tiki-taka. Co to tady o tobě za esej? Už se slaví. Tiki-taka. Už se tiki-taka. Slavíte. Byl to psal aspoň Fabrizio Romaro? Nějaký ne. Ne. Vacek. Jan Vacek. Ne, ten z toho Plzně. Z Plzně, jak se jmenuje? Špriňar. Špriňar. Poseral. Červený. Manželka má kopit. Jo, jo, jo. Určitě. Taky, jsem trošku nervózní. že co ty, Radku? Ty po ní přeskočil hlas. Že, co ty, Radku? Ty jsi nějaký nervózní, ne? No já jsem nervózní, no mama, já se bojím, že manželka má covid. Radku, ty víš o něčem s Berbenem jako v souvislosti s Plzní?
No, nevím, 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 deset let nevím. píšu o Plzni, ale nevím. Nevím, nevím. Radku, mě přijde, že ty jsi nějaký nervózní. Já se bojím, že manželka má COVID. Ty vole, tak toto, to, když jsem četl. Radek. No, tak se určitě dostávám pěkně mezi nohy. Zabolela. Asi jo. Na kulíska dostal. Co se z tohoto nedali gól, jako mě chci říct, že ani nepípal iSport. Ježiš, ten tam zase leží u té zdi. Břevno, super, ty vole, Kresfel. Rychle. To je Co je? zase všecko, Filipe, to je... to je furt. No líp to kopnout, ale Jednokolo. nešlo jako toto. Břevno je vejpůl, ale balon daleko od brány. Nevíte, jestli se dá někde podívat na ten seriál o Manchesteru City, aniž bych se registroval na ten Amazon? Já nevím. Taky ne. Zdravím velitele, kámo, já dneska musel jet i v sobotu udělat, jedem dále. Čau, safe solution, nezastavujem, neboj. Jak vidíte zítra Wolves? S kým hrajou Wolves, jo? Oni hrajou s Leicester. Ježiši. Nevyspytatelný zápas pro mě úplně nevím. Hoďte si minci a saďte si. No. Vůbec nevím. To fakt jako, buď to vyhraje West Ham 1-0, nebo to skončí 0-0. Úplně to vím, tento zápas. Není šance, že to skončí jinak. A Lukáš, co West Ham, dají to? Věřím, že jo. Jako fanoušci Dynama jsme opět trpěli. Už to chce vyhodit Čáslavu a najmout někoho jiného, jinak ta obrana bude pořád stejně děravá. A Čáslava a Kolář, to jsou skvělí hráči. Ty vole, to jsou šance. Já když jsem se odvolával, tak mi to vyšlo jen jednou. Jo, ve hře. Okradení. Bowen výstřel z voleje. Tečovaná střela, úplně do protipohybu Areoli. Ten se jenom díval a šlo to asi 5 cm vedle píče. Je to ve vzduchu. Ty vole. Hej, ta hra mě strašně láká. Však pojď do toho. Ale dneska u mě byl kámoš. Možná on říkal, že sem přijde, možná tady je, ještě tak je zdravím, Adame, a taky. Šel to, když odcházel, říkal, že to jde nainstalovat, takže si to pustí u našeho streamu a začne to taky hrát, no. Je Spartan, takže chce dát taky Spartu s tím, že prej bude dělat polskou Spartu, bude nakupovat v Polsku, ne, takový expert na Polsko. První, co vykoupí, tak je Petrášek a Pekhard, český kluci. No, uvidíme, co dál pak z Legie Varšava, tak. Takže Kobru musí koupit, je taky polský expert. Jo. Já co hodil ten cash. Fatý na měsíc? Na měsíc? Mhm. Fatý? To je ještě dobrý, jo. Jo. Já hodil cash out, když to bylo 3-0 a kurz 1-0-1 na Třinec. Tiket jsem měl ještě ze Spartou a ještě jsem si dal na remízu, když byl kurz 5, takže dnešek mám docela zelený. Pěkný. Atletico 3-0, Suárez. Kády skončí. Milan Škriňal do Liverpoolu. Tak, jdeme čtvrtý kolo Mol Cupu.
Dobře, Sláček, vole. Legend. Co říkáte na VAR dneska mezi Kristopelec a Lícem? Podle mě by se měl offside brát podle chodidel, ne podle ramene. To je dle mě úplná blbost. Ale za blbost to mě není. Část těla, kterou dá hráč gól. Tak, když ti můžeš dát gól, tak se to počítá. A ramenem dá gól můžeš, takže je to právo platný. Aby to spíš udělal, takže tým, čím zdal gól, tak to bych od tého by to jako bral. No jasně, to je varianta. A on dal gol nohou, takže bych to bral prostě od nohy, no. Kdyby dal gol ramenem, tak... Jo, zhruba od 14. minuty. Jo, že se rozjel ten zvuk, Filipe. Je to pravda, poslouchalo se to celkem špatně. Mluvili jste dost často přes sebe. Je to tak, hlavně v závěru. Aha. OK, tak děkujeme. Mrknu na to. A ty jsi tam něco vystřihával, že by se ta stopa rozjela nějak? Ne, jako... možná se to prostě, jak jsem ti říkal, že jsme měli to posunuté minulé, že ty jsi tam měl nějak 0,5 a 0,6. Jo, tu rychlost. Tak jestli se mě to třeba neposunulo zase, víš, a možná jsme se teď neskontrolovali. Tečka. Tak se omlouváme a určitě to napravíme do příště. Ono se totiž potom stane, že to má třeba, kdyby, ne že rychlejš mluvíš, ale je to takové prostě víc natáhnuté. A jakoby, že já jsem tam... Třeba v té stopě před tebou o pár vteřin, nebo ne, že vteřin. Je tam třeba plus minus 2 vteřiny, víš, takový rozdíl. Takže ona je to fakt jako na nic. No, ale to je nevím, jestli to tam zrovna bylo. Možná třeba 2 ani ne, spíš ta 1, tak to už je dost. Ještě mi to bláze normálně. No to je červená, ne? Žlutá. To je škoda. Co říkáte na dnešní zápas Everton Manchester United? Dobrý fotbal, jako. Neviděl jsem. Za mě taky dobrá podívaná, těšil jsem se na to. A si klíčová postava byl Bruno, no. Byl u všeho. Mohl teda dostat i červenou kartu, nebo jakoby druhou no žlutou. Asi, no. Xkrát tam mohl jako dostat druhou žlutou. A furt si nedal říct. Šel do toho dál a dál natvrdo, no a ale prostě krásně si naběh první gol on a hlavou. Druhý gol takovej jakože šťastný. Vlastně byl to centr na Rashforda, který vypadal, jestli to teď nakonec to o milimetry nelíznul a ono to tam zapadlo. A pak se mi líbilo v tom ten třetí gol, že vlastně říkal jsem si, tě, tak má to do rozevřený obrany ten break. Bude zkusit hat-trick. A on úplně nádherně navázal toho obránce. Počkal, než se ten obránce otočí, ten obránce, co furt čekal nahrávku na Cavaniho. A když Bruno už jakože ukázal, že mu to fakt Cavani mu nedá, že si to ještě víc navet na pravačku, no tak v ten moment se obránce přetočil a přesně v ten moment to Bruno dal Cavanimu. Prostě tohle dělá geniální hráč. Počká si na ten pohyb obránce, dal to Cavanimu. A mimochodem Cavani teda ukázal, proč je pan střelec, jak prostě naznačil tou nohou, že to dá na zadní, kam Pickford chtěl skočit a uklidil to, utáhl to úplně bravurně na přední, to prostě, to je geniální, koukat na tohle zakončení. A Everton, hele, asi nejvíc, nebo víc jsem čekal od Chameze, možná ten byl potom, jako špatný, no. Potom zranění to nebylo úplně ono. A stopeři tam jsou prostě problém delší dlouhodobě. A to samý Pickford. Jinak vlastně to nebylo žádný překvapení. Calvert-Lewin hrál dobře. Pickford nějakou prasárnu zpravil, ne? Cože? Ano. Pickford na Maguire nějakou prasárnu zpravil. Jo, dělal skoro to samý, co s Van Dijkem, no. Ale tak tam byl foul prvně podle mě jako na Pickforda, ten tam dával ruky, že jo, Maguire. No ale nějak extra, víš, on podle mě, on chtěl ten míč, aby to nebyl prostě roh. Tak to prostě chtěl zůstat ve hře, proto ten míč pustil. A to prostě jako golman nemůžeš. To, kdyby si s tím měl zaběhnout do autu, tak musíš to ten návyk herní mít a ne, že tam pustíš balon ve vápně a ty zapadneš za čáru. A tak on by ho chytl normálně, kdyby do něj neposrčil.
No on ho měl a pak tím, že ho postrčil, tak mu vypadl, ale on to bylo, protože on nechtěl s ním dojít jako za tu čáru. No. No právě, a tady říkám, radši bys měl s tím zapadnout za čáru a klidně roh, než aby ty si odlít do autu za banery, ale míč si tam vrátil do hry, aby hlavně zůstal ve hře míč. A golman nikde. No ono, kdyby to nebylo za čáru, nebo nebyl tam pro ně ten foul právě Maguire, tak by to byla asi penalta, no. Nebo určitě. No, my zase prodlužení si dáme. A? Bohužel. Takhle tam trénujete tu fízu. Děkujeme. No, výborně. Ne, oni chtějí ne, počkej, já ti řeknu, jak to je. Oni chtějí penalty, aby si natrénovali ty penalty. Hamza druhý gol, takže 0-3, tady už by měl být postup jistý, takže opět pojďme pošetřit právě Hamzu. Dáme tam Karabce, pošetříme i Hložana, taky dal gol zase za Minčeva. Behráma do hry. Protože asi nás čeká liga ještě pak, že jo, tohle asi uprostřed týdne. Takže Bohemka nás. Měl potom Baník, tuším. Ty vole, o druhý místo. A zmrdne, umřu všichni. A podnosí nám je pěkně koho? Sivaspor. Oh. Děkujem. Jděte do prdele s těma líčkama, nežebrejte a kupujte. Ježiši. Kdo tady psal? A teraz, keď 121. dostaneme gol, tak se rozběhneme proti zdi a nezastaneme. No. To je škoda, Minčev, proč to zblokovali? Ještě to... Vole, zase vedlo. Karabec, Plašec, ne. Ne, výborně, Frýdek. A kopí, pojď. To už není možné, ale... Ježíš, kopí dává solo. A považanec, deven, ale platné gadový boty, když je 120. Ona bude moc kopat penaltu. Jak je to vůbec, když mají o jedno hráče mít na ty penalty, tak jak se to tam o tom udělá, kdyby všichni dali? Já, to mě vždycky jako zajímalo. No tak když kopou penalty a tam jeden jako hráč chybí, když hrajou v deseti. A kdyby dali úplně všichni, tak pořád tam jeden prostě hráč chybí. Tak bude ten první zas. No jdeš znova. Jo. Aha. To je stejný jako kdyby všech 11 dalo, včetně golmana, tak... Tak se jdou znova, no. No. Takže tam je vlastně... Těch 10 a pak se začíná od jednoho zase. Jako myslel, že by šel, já nevím, Trpišák kopat, jo? Kdo by tam zbyl? Ne, takže by prostě vyhráli oni. Když už nemají hráče, nemáme. Tak ty jsi. Tebe do fačru, no. Tam nechci. Jak myslíte, že bude hrát zítra Real Madrid? No těžký ve Valencii. Na dvě brány. Na dvě brány. Bez Hazarda. S Varem v záry. A kdo měl druhý covid? Casemiro, ne? A Hazard. No, Casemiro, no, Casemiro. Hazard, Casemiro. Není strát, to si myslím moc. Tak, hej, jako považený dostane červenou, on tu kupí penaltu. Aha, no tak, tam se to vyřešilo. A on nedostal, nevíš, jak to byl jako jasný faul, tyvo. Na žlutu. Čo, on je špatný na to chytání těch penalt. A teraz Frýdek nedá. Martine. Ježíš, Hipšman. Kupni to na stadion. Dnes v Lifefore v zápase Crystal Palace na typáči tě vzpomínal nějaký odběratel premiérních balíčků. Počul si o tom. To je každý víkend, takže já to nesleduju, to jako fórum. Lukice United, dneska jsme to konečně urvali, důležité tři body, mám radost za Cavaniho. Jo, akorát aby dostával víc času. A nesmyslně, jak tam lítá, je to samozřejmě tím, že tam jde prostě na 10 minut, tak může hrát jinak, ale není to ten Cavani, co jo, jenom prostě chodí a čeká ve vápně, on tam běhá nesmysly, no.
To má z toho běhacího pásu, no. Jo, myslím, jo. že běhá na tom. Chtěl jsem dát do fantasy brankáře Murína z Baníku, ale ani nebyl v možnostech, tak jsem dal Mandousa z Olomouce. Málo kdy tam jsou jako trojky, no. Oni ani neaktualizují, když je nějaký zranění nebo tak. Viděl jsem, že i nějaký lidi mají pořád Van Dijka v sestavě třeba, no. Ramos tam koupil míč na tribunu a... To nevěřím, ty fakt, že jo. A Čermák může rozhodnout. Čermák nic, 0 plus 0. Celou sezónu zatím. Čermák... A bude to co? Tyč. Je to gól. Takže postupujeme všichni tři, to znamená, že bychom se mohli utkat už v dalším kole. Plánuješ nakupovat hráče teď? Neplánuju. Za prvý nejsou finance, za druhý není přestupový okno. Za třetí, i kdybych finance měl, tak vždycky chci dělat nějakou finanční stabilitu. Prostě na co si vydělám, tak to můžu utratit. Takže buď bych musel někoho prodat, anebo vydělat trošku ještě víc v té evropské lize teď. Což se úplně neděje. Takže utrácet nebudem, nechcem z toho dělat slávy. Co říkáte na Bayern? Byl to super zápas. Adam to viděl, ne? Asi. Já koukal na Chelsea. Pozeral jsem druhý poločas, jsem pozeral. Dost fajn. Tak pět gólů. Jo, West Ham všel nic moc. Je 450 eur za postup na okapu. Děkujeme. No. Ty 150 eur. Tak to ani autobus za to netankujeme. Teraz Baník, Sivaspor. Dobré. Úplně perfekt. No, nás čeká Příbram venku, která je 11. Překvapivě docela. A když si dáme domácí tabulku, tak mají pouze jednu porážku ze 7 zápasů, takže v Příbrami to bude asi těžký. Ale jedem tam vyhrát. Jde nějak jistit sázka, když je třeba handicap plus 1 a ten tým vede před koncem například 1-0. Ne. Potom, tak máš tu pojistku to, že prostě když tak je to void. Prostě není to prohra. Maximálně, kdyby to byl nějaký fakt jako velký kurz nějakého velkého outsidera, tak pak můžeš, no jistě taky prostě tam nebude, záleží jaký ten protikurs, no, kdyby byla úplná otočka. No, já bych prostě nejistil asi takhle, v tom je jistota toho, že nemáš půlený handicap, ale máš jako celý. Ty evropské ligy a Liga Maestro, tam je strašně rozdíl těch financí. No jasně. A MOL Cup. Zlín vyhodil trenéra, takže možná to je i naším zápasem, že jsme teďka vyřadili. Takže nebudem první vyhozený trenér. 1-8 kurz v Příbrami. OK.
Novotný, tak ať ti to dobře dopadne, Špriňar. Jo, ona tam přežije. Jo, to je taky dobrá hláška. Tam se dá i vsadit, když tam jsou kurzy. Nedá. Ale když jsem byl malej, nebo malej, no. 2007 manažer. Kolik to je? 13 let dozadu. Tak jsme hrali s bráchou manažera a normálně jsme podle těch kurzů si sázeli jen tak jako do sešitu, prostě for fun, ale to jsme byli fakt mladí. Takový zpestření k tomu. Petr Rada, manažer měsíce. No vidíš, kde vůbec Jablonec? Jo, čtvrtej, a jo. Takový nenápadný, to jsem si vůbec nevšiml. To je furt Vidva a Baník. Jablonec, Baník a my taky. Peloton robíme na Slaviu. Cože? Že taký peloton robíme na Slaviu. Jo, jo, jo. Zdarec Luky, jenom tip pro tebe do FM. Když po týmovém rozhovoru řekneš všem, že jim věříš, tak tím většinou zvedneš morálku některým hráčům, jinak pokračuj s dobrou prací. Jasný, Lukino, děkuju. Co to je za hru? Football Manager. Zdar, borci, doufám, že Sparta dnes zaválí. Kdyby mohla. Čau, Luky, co říkáš na Chelsea? Má šanci na titul po posledních výkonech? Šanci má, protože ostatní mají výkyvy. Není tam žádný dominantní tým zatím. A oni se dostali z toho nejhoršího, protože mají za sebou prostě ty zápasy, kde se ten tým tak nějak sehrával. Teďka už to jde prostě nahoru, je to vidět. Každým zápasem Chelsea roste. A za mě i teďka jako možná i tým číslo jedna aktuálně. A bez Havertze jim to nedej pěště. Tak. Další zápas, tyjo, letí to každý tři dny. To už hrajeme, ty vole. Já že tě najde posunout, ne? No, mě taky ne, ty vole, nic. Jak hra... Vy už jste jako v zápase? Ne, dělám se s tobou. A jo, dobře.
Hoši, myslíte, že Čech si ještě zachytá za Chelsea? Co říkáte na to, že ho dali jako čtvrtého golmana? Někde jsem četl, že má formu, jako by vůbec neskončil. Jo, to říkal přímo Lampard, vlastně, že na těch před sezónou, že byl vůbec nejlepší golman. Lepší než Kepa a Caballero. Ale já bych jako věřil, že to stát může. Tam tuším 8 kurz a sezóna je dlouhá. Martial je tragický, takže doufám, že ho Cavani v příštím zápase nahradí, půjde do základu. Souhlasím. Jak bude dneska dlouhý stream? Zhruba do 1 hodiny. Měl jsi nějakou hru, kde se dalo sázet? Jo. Mám asi 3 sázkaře, jmenuji to sázkař většina. Sázkař 1, nebo sázkař 2, 3. Pak nějaký Champions League sázkař, takový simulátory, no, docela starý. Ale byla to sranda. My jsme tak unavený. Je to náročný, jo. No jasný. To se nebylo jako offside, jo. Tak to si ho tam nehaď vletit. Vystřel, pojď. Výborně, Ondra. Tuhle hru si musíš koupit. Nejde přes internetový prohlížeč. Jde do mobilu ještě taky. Je mobilní verze. Pojď do breaku. No, offside nebo ne? Není. Hložek, výborná forma. 14. gol v sezóně. Mohl by dát 30 za sezónu. A to ještě měl ten pomalej start, kdy byl zraněný. PSG 3-0, Di Maria 2+1. Ale 3 střely na bránu, 3 góly, no, maximální efektivita teda. Pojď Mihalík, Mihalík. Jo. No, vemu to.
Hložek, červená karta. Jsme ho přechválili. No, jak to vymyslíme, přátelé? Co to udělá? Podívejte se na to. Martin Minčev. Jak Go. přišel snadno ke gólu. Gólman Příbram ho nakopnul. Co to udělal? No jasně. Normálně kopnul Minčeva od Minčeva gól. Aha, 2-0. děkujeme. A tohle střídání se povedlo, ale hlavně to teda pro nás klíčový gól, když hrajeme o 10. A můžeme se trošku uklidnit. A 3-0. Ne, offside. Offside, raduje se zbytečně. Plzeň, Sparta, Liverpool, City. Tyhle zápasy říkat nebudu. Kluci vám na to říct názor můžou, ale já to musím držet tady ty šlágry do balíčku. Něco jsme vám tady prozradili, ještě třeba prozradíme. Ale tyhle mače zrovna ne. Na to jsou klindi úplně jako nejvíc hákliví. Nevím proč, asi jen protože to je prostě šláger, takže mám takový pravidlo. Jak se jmenují ty sázkařské hry? Sázkař 2 a 3 si pamatuju. Nevím, jestli to jde ještě nějak někde stáhnout, protože to jsou fakt starý věci. Vojto, chceme furt vidět, kdo je Kamil Vládek. Pak ti budeme odpovídat na dotazy. Zás? Zás? Ne, právě že ne, ale už to někdo psal dneska i pod ten poslední podcast. Kdo je Kamil Vládek? Takže furt to chceme vidět, už i ostatní lidi, nejenom my. Bugil? Ne, offside, ne. 93 minuty. To je smůla. Prohra s Baníkem, no. Taky vás voloupí, jo, jak Slávy. Hm. Hm, ty jak kachaři jedou. Musím si zpravit dlouho. Smadný jsem. Čava. Péže jsem vůbec nevěřil a hrál proti ním. Hm. Já to úplně vynechal, no. Konec. Další výhra. A možná, kolikrát je to už čistý konto? Pojďme se podívat. Ale začala fungovat obrana, což je důležitý. To je základ. Obrana vyhrává tituly, útok zápasy, známe to. Ako to vidíš z NHL, kdy začne po případě, bude iba zkrácená sezóna? No, měla by být kompletní sezóna. A
Myslím, že přesunuli z ledna na únor. A myslím, že se to ještě může dost prostě měnit. Je to Amerika, já se na to zatím nějak jako neupínám. Takže se tím ani jako nějak nechci těšit, prostě na to nemyslím. Až to přijde, tak to přijde a my budeme připraveni. Už je mimochodem připravená aplikace na ty upozornění, na emptinety, na třetiny a případně další věci. Takže my jsme připraveni. A to jsem chtěl dnes vsadit West Ham, že padne 1,5+. No to je těžký, s útokem Fulhamu. A nedali full goal, jo. Ty krásu, 85. No. Už by jako mohli. Fati se zranil, katastrofa, keď se mladý kuk zraní. No, není to vůbec dobrý, no. Ale kluci říkali, že to je na měsíc, takže nic vážného. Vetrixy, si přestaň spamovat, nechovej se jak dítě. Jak to, že máš FM20 v češtině? Protože jsem si ji stáhnul. A jde stáhnout už 3/4 roku, no. Tak jak, Slavia 1-0 a Plzeň 0-1. Chramosta gól, Grajcel, ten taky fudá, pojďme se pojít, jako už má gólů. 5 startů, 6 gólů, no. Martin Grajcel výborně. A na 20 let tady taky nevypadá vůbec špatně, škoda, že je ve Fiorentině, no. Je to tak, no. 4 zápasy ve Fortuna Lize, ne, tady je Mall Cup ještě. Ale obrana se hodně zlepšila, no. Když se podíváte, tak tady těch posledních, jo, tady ještě Slávie. No ale jak tady už jsou docela čistý konta, takže může se to zvednout. Ale teďka nás čeká Feyenoord, Mladá Boleslav, Jablonec, Bazilej a Slovácko, který nenávidím. Takže 5 zápasů, které jsou hodně těžký. Sice jsme teď porazili Karvinou z Lína Příbram, ale to je prostě jiný šálek, takže teď se ukáže ta pravda, jestli je tady nějaký restart. Ložek, no odvolávat se nebudem, to se nevyplácí. Dneska jsem nechnul kurz 7, že Haaland gól za stavu 1-3, paráda. Pěkně. Tak jako 1-3 to už bylo, 1-3 bylo nějak 10 minut před koncem, myslím. No, to musí být, když je 7 kurz na Haalanda, tak to musí být fakt jenom 4 hodinka max, spíš těch 10 minut. Bylo to v 80. když se nedával na 3-1 a za 3 minuty dělal Haaland gól. Lewandowski dneska 2 neuznané góly.
máme tu Evropu, že? No, a musíme zabrat teda. Atletico 4-0, João Felix. Ty jedou teda. Wow. S Hanskem a Čelůstkou to nevypadá dobře, když pátek netrénovali, ale už trénoval Minčev, Souček, Heča, Holec a bohužel Hanousek. Hele, u Hanska to je schválně, že mu dali volno, aby netrénoval hned den po zápase. Neznamená to, že nebude ready na Plzeň. Čelůstka vypadá spíš, že ne. Ten sval ještě prostě zlobí. A jo, zbytek je Souček pravda. Gól! Fakt? Souček, 92 yes. minuta. Tomaso, ty vole. Kdo ho tady měl ve fantazii? A někdo jej psal, že dneska dá gol, je to prolomí. Hlavně žádný video. 92 minuta. Ty vole, pošlu mušek. Filip je mutnutý, nevím proč, asi už si buchal hlavu o stěnu. To je něco dobu ten. Ten člověk se dočista zbláznil. Buďte na něj síť. Je to blázen. Je to Vamos. Šílenec. Je to absolutní šílenec. Teraz jsme o tom hovorili, že ukaz. Je to šílenec. Opět málem okraden, ale opět málem okraden. Čeho si vyšel z nory zrazu? Si... On to tam tady tlačil, jsem nemluvím. Zalezený. Čeho si já jsem zalezený, nemluvil, já jsem se na to chtěl dívat v těch 15 minut, aby byste mě to spoilerovali. Na to mám pozor. Ale ten no. Člověk se zbláznil. Suku. Palicu, či jako? Piča, ale offside tak hajzl, ale rozhodčí podržel nás, podržel. Co? On se nezapojil do hry, víš? Haller, ale byl offside, nebo prostě on je. Jako nezapojil se, ale oni kvůli tomu to pustili ten balón, to propadlo. No podle mě, piča, na hraně to bylo, nevím, jestli bych to neuznal. Jestli bych to uznal. Ale hraje se už, ne? Už se hraje, už je to uznal. Dobrý. Vypušte psa! On to uklidil k týči, ale on je na mé kavány druhý. Feliny. Ježišmar, adresy měl jsem na, adresy měl jsem na. Hned jsem tu, nebo jdu se ty vole umyt studenou vodu. Konečně to prolomil, ale ten Filip. Jo, no. Strašnou smolu malo, strašnou smolu. Dneska dobrý den, jen za dnešek zisk 4,78 jednotek, takže luxus jen tak dál. Výborně, pokračuj Master Team. Já mám FM 20 v češtině, není to ale originál, ta už není bohužel. Ano, originál skončila po kolika 12 letech, nebo kolika, no prostě 19. Také hraje manažera za Aston Villa. Koupil jsem ze Sparty Sáčka a po půlce sezóny v Premier League hodnocení 8,30, k tomu 5 fíků a 6 asistencí. Neskutečný blázen. No, ale já jsem ho třeba vždycky vyhodil, vždycky jsem ho prodal. No, měl jsem pro ně najít uplatnění. Nikdy jsem ho nedával do základu. A teď poprvé, co hraju za Spartu, tak ho tam zkouším. Dávám mu... se tady můžete podívat, fakt jakože dost příležitostí. No, koukejte, má 20 zápasů, což je skoro nejvíc tady ze všech. Ale není to teda úplně ono, no. 2 plus 0, což na záložníka
i defenzivního málo. Hlavně ty asistence teda. Tak uvidíme, jako furt mu dávám šance, kolik tady má, 23 let. Čo hovorí chaláni dneska na Barcelonu? Ještě se k ní nevyjadřovali. Já jsem viděl iba druhý polčas, ani, no, druhý. Posledných asi 35 minut. Jak to, co jsi dělal? Bol som hrať fotbal. Tak to jo. Bol som hrať fotbal. A... Však bolo to moc skoro, no. Jako, je tady opět. Jako? Opět krádež přichází. Co se děje? Penalta pro Fulham, 96. Ne. Ne. Jo. Já to ani nejistil, protože nebyly kurzy vypsaný. A navíc je ani bych to nedělal teda v 93. už, jo. Ty mě jebne, ale proč tam do to tak šel? Super věc, super no. Hej, toto je už nemožné prostě. Takže jsi zasmolenej furt, na pořád. Finálta pro Fulham. 90. asi 90. 100. minuta už asi. Ale proč? Fabiánsky, co tam chce dělat, ty vole, s tím? Ale proč to udělal? Týpek píše, že já jsem dal cash out. Ono. Aha. Děkujeme. Slušný, jo. Černý nedá. Rozhoď ho nějak, rozhoď ho. Coupal se to na něj opírá. To není fakt možné. To už fakt jako... Pane rozhodčí, ale vy jste nastavil 4 minuty, ono se hrálo, ty vole. Nedal! Ledba je od Čarumána. Je prolomeno. Dělej, vyhoď monitor z okna, dělej Černý něco. Černý nedal. Skoč do bazénu. Metr ticho už. Rozhodčí Robert Jones ukončil zápas. Kouká se prý na hodinky a už mu jede autobus. Zastavte vlak. A kdo cash outoval je blbec. A kdo jsi ještě větší. Kam se to po chlapče vybá? Jo, ty udělal panenku, ty udělal panenku. Co to byla hrozná Tak to jo. 98 si dělal panenku, ty všichni povinně na záznam, všichni povinně na záznam. Všichni povinně na záznam té penalty. Chlapče, ale ty vole, chtěl udělat panenku, on mu tam stál. To ještě, že skočil tak na půl. Ježíši Kriste. U všech plantážníků. Strašně by som byl. Já by ho strašně zabil. Děkuju. Chlapče, posílám ti 5% Lukmanovi. Tak oni tu bojují o zestup a on dá panenku 98. On dal jo, panenku do prostřed. A ještě jak? A nedal. Hej, ta by dopadla ještě před čárou. Ta panenka by dopadla před čárou ještě. A podívej se na toho Fabianského. No viděl jsem ho. Podívej se na Fabianského, jak si hlídal tu čáru, aby nevybral pro ten balón. Ne, jak stál jsem na té čáře, schválně. Já mám ve fantazii nějaký bonus za to, že chyt penaltu. Jo, tam máš nějak 8 nebo kolik. Ty vole. Dívej, jak oni zestupí o ten jeden bod. Dívej na to potom. Ještě, ale on ho někdo zabije, ale tam. Jo no. O ten jeden bod. Jak ho tam zvedají.
to je na laso prostě tohle. Pověsit se. Ty vole, porci, ale já mám dobrou náladu už. Dejte mi replay znova, jestli to si furt vychutná. Nechci, už ne, mě toho kluka lípá, je teď aj trochu. On brečí normálně. Nemá dělat machrovinky. Ty vole, bych dal takovou, hej, toto mi nenapadlo jako v 98. minutě, ale zastavu 1-0. Já bych strašně zavřel oči a strašně bych to napálil. Mm. Ono ten stadion je velký právě, takže tam bych to nepřechopl, tu tribunu. A Demola Lukman, Everton legend. Ale jak jsem viděl, že to nekopa černý, tak jsem věřil, že to nebude gol. Ale za to černý se ti všecko vrátí zase. Já, že zítra ten Everton, jak tam usolím. Teda Everton, Tottenham, s takým způsobem zase tam bude ne... Jo, Souček plackou, ty vole, to nebyla hlava. Ne, uklidil. No, konečně se radoval pořádně. Emoce, ty vole, Tome. On jich moc nemal. No. On dělá furt tu stejnou slavu. Cův ho to učí, naštěstí. Viděl z toho slavu zase. Taky jo, běžak, jo, teď jo. To dělá furt. Všichni kámo také taneční ty, já jsem uček úplně prostě... Ježišmarja, mě nové poleli živou vodou. Si myslíš, že je Ramos? No. Ale Ramos kámo, ten golman už tam 3 dny leží, když to Ramos kope. Tento borec, ty vole. Budu s ním součkou gol. Yeah. Uklízeno. Yeah. Ale Ben Rama mu to naservíroval. Brentford legend. Pěkně mu to dal. Látal ven. Ty vole, ale zaslouženě jako ty vole. Jako to by bylo hodně nefér. Ono se to obrací všechno, ale teďka... Já jsem mal strašnou tušak, jak to, že on to chytí prostě. Já jsem, až jsem viděl, že... Já jsem myslel točit, že bude kovat Mitrovic. Mitrovic by dostal síť. Ale když jsem viděl, jak to bude Luke ten balón, tak jsem si říkal, tak to je v klidu. On už jak tam šel, ty vole, ne, tak... A ještě jak se to natahovalo, víš, že prostě on tam no, držil ten balón v roce 3 minuty. A pozor, rozhovor. Tam už je Areola běhal. Souček rozhovor v angličtině. Ježíš, on to přeplý. To... Co je? A jak tam nehal tu nohu ten oný Fabiánský? Že je sváně na té no. Čáře, ne, aby nebyl vár. No. No já jsem se totiž bál, že to fakt jako chytne. A bude ten, ne. Vár, že něco zase, že zase moje štěstí. Ale jako to nešlo překročit tu čáru. To by tě odvezli, ale... Druhý vyhozený trenér, Olomouc, 12. místo. Kdo ho nahradí? Zdeněk Šťastný, Adrian Gula. A hele, tady máme kurzy, kdo bude další z kola ven, a já tu nejsem, překvapivě. Opava 3 kurz, že bude měnit. Teplice 3 kurz. A Joška Weber 7 kurz. Počkej, Boleslav, ne, to není špatně, ne? Boleslav, 9. místo, není úplně špatný. No a ta Opava, ty o 5 bodů. Tam už ten měl letět. Ty vole, všichni svatí. Ale to se zase všechno obrátí. Adame, já už čekáš na zítřek, co bude? No čekám na to trhem jak okres, lebo strašně naložím to trhem. Strašně moc to tam naložím. Já taky naložím. A budeme co? Zase budeme. Šašci. Největší blbci na světě. Ukradení bude. Opět za šašku bude. Ty vole, tak to je jenom na kriminál, tak to kopnul penaltu. To už to je. Na doživotí toto. Ty co měli remízu, ty vole. Nebo neprohrá fůhem.
A over 1,5, jak tady někdo psal. Ježiši, vole. Ty vole, já bych hodil tady ten větrák, co tady mám, tak bych tak hodil na té zdi. Že bych suseda zabil mého biváku. Jak by to proletělo to zdiu. Ty vole, mám moje nervy. Jo, Petře, já hraju sáčka taky na falešní křídlo. To druhé zítra v jednu. Půl druhé, ne? Nebo nějak tak? V jednu. V jednu. Hmm. Ah, mají rodinu, Tomáši. A ty jim uděláš tohle. No dobrý, ale ty vole, dobrý. Je to. Ten si na sporu má strašně dobré můstu. Taky ze mnou scoutuju Feyenoord. Tři měsíce neporažený. A přesto je až pátý v lize, oni jsou mi hrozný start. No nic, to dohodí na SL News tady tu penaltu, ale. To musí vidět všichni, ty vole. Ježiši, a toto se mě zase vrátí, se tady smíjou tomu Černochovi. Lukmanovi se tady smíjou, tyjo. Počkejte, já jsem mu tenom nahrál to video, hned jsem tu. On ještě nebyl rozvrhnul kapu? Nebyl. Protože jsme hráli jenom my tři, podle mě jiný týmy ještě nehráli. A budou hrát totiž, když my teďka máme Evropu. Proto my jsme hráli o týden dřív, si myslím. Koho tu máme? Máme tu Bohemku, Ústí nad Labem, s Ústí nad Labem, Příbram za Zbrojovku. No, jako máme tu velmi hratelné týmy, by som povedal. Kde? Molkapu. Už len mi traja a už tam potom nikto taký není. Žiadny Jablonec, žiadny Liberec, žiadny Baník. Počkej, ty zvykla po ten Jablonec. Vyřadil ho. To už ty si bol, neviem, nie. V Londýne akorát. Masko. Ja som to musel dotločiť, ako to sorry, pretože mne už by z toho asi dneska hráblo. To je zase to stejné, co tá kometa, že? Zase 9 vteřin, a tak to bylo už po čase. Po čase. Ježíš, ale já zítra tak strašně opřu tento ten hej, že nic toho nové prasné CFka. Jak se na to budu dívat? Money management. Jak to? Cítím, tak to letí. Zajetra strašně porušíš ten money management. A bude si strašně nadávat. Fenor favorit, no. To není hezký, když jsme doma. Jak tam držel tu nohu, mě je zlé. No jdeme na Kyjev. Ale nevím jak teda. No pomeň. Nesmím prehrať s týmto si vás porom, ale už je konec. My už musíme vyhrát, jinak je konec taky. Myslím, že máme všichni tři stejnou pozici, no. A už by tam mohlo padnout kolo, kdy vyhrajeme všichni. Hrál jsem vezem 1,5 plus Škoda těch šancí, poslední zápas na tiketu kurzem 30. Škoda. 30 kurz, pěkný.
teda hoši říkáte na ty velké mače zítra? Jako City, Liverpool, Plzeň, Sparta, Atalanta, Milano, jestli Luky nechceš a máš typy, tak aspoň ať se kluci vyjadří. Mě zajímá a mě názor a jejich. Kluci jsou proti sobě. Musím říct, že za mě Liverpool, no když jsme u té Anglie, tak Liverpool, teda City, Liverpool je za mě výhra City, no, a Adam za, to má naopak. Za mě Liverpool. A pak tam máme co? Plzeň Sparta. To vůbec nevím, to musím se přiznat, že fakt nevím. Já remíza hovorím. Protože, jak, no, tam je prostě, tam jde o to, že prostě Sparta hrála ty poháry, může tam být nějaká rozhranost lepší. Ale na druhou stranu Plzeň se už jako déle mohla připravovat na, na Spartu, když to Sparta hrála ještě vlastně ve čtvrtek v tomu Glasgowě. V Glasgow. Takže to nevím. Atalanta, Milano, AC, že? Albo Inter? Inter. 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 AC hraje s Veronou. No, já si myslím, že by tam taky mohly padat nějaké góly. V tom zápase. To tady říkám jako... Atalanta Inter vůbec nevím. Tomto. Já bych si tam dal nějaké góly asi, no. Over. Ale tam nevím, jaký bude kurz na to. Lazio Juve. Když tady vezmeme ještě tu Itálii. Tak tam máš typ jaký, Adam. Lazio Juve? Lazio Juve. Já si myslím, že... Já si tam myslím, že Juve... Že Juve to zvládne. Nevím. Buď Juve, anebo remíza, no. Já bych takže, takže to vychází úplně... neprohraje Juve. Já bych tam dal prostě under, teraz cítím. Jo. No. Tak, a Blansko za Táborsko. Adame. Jsi nějaký ten Tábor? A Blansko, Táborsko. Jaké štěstíčko mě potkalo, krásný tiket a 93. vezdem gól a 1-0 a v 98. minutě nařízená penalta proti nasledování a neproměnili. Já jsem tady malen zešílel. Takže... Mám asi úplně stejné emoce jako ty. Filip nemá vlasy po tomto zápase. No právě, že mám, mě dorostly teď se díky tomu. No a to ACčko jsem zítra zvědavý, jak se zpamatuje právě i potom, teďka, že přišli o tu sérii. No, to většinou, když ti skončí dlouhá série, tak prohráš pak i po druhý. Bývá to tak docela. A ta Verona není úplně jako zase takový lehký soupeř, podle mě. A to mají taky jako docela formu. Jako jste si nastavili tě kurzy. Já mám nějaké čudné. Ty máš určitě ty totiž. Nemáš desetinný, ale máš desetiny. Ty s lomítkem. V nastavení to máš. Tam si to jenom překlikneš. No Adame, prosím tě, ty 40 eur je zítra vyber. Samozřejmě. Nebo nevím, co to dneska jako mělo znamenat. Atletico hraje jak vůbec? 4-0 konec. To je škoda, pojď ještě, vystřel. Kobe, pojď, 2-1. Suarez dává. Ty myslím, že dal jeden. Jo, a Felix 2 a Lorente. 66. Feyenoord nemá ani střelu. Musíme tohle vyhrát. Jsme lepší. Jo, Felix hodně dobře. Ten Felix chytá formu pomalu. No, to jsme se říkali v podcastu, že začíná hrát jako skvěle. Co myslíte, dá to si ta Spartička, já jí věřím. Teď jsme říkali, no, že tam fakt jako nevím. Nehovorím remíza. Taky mě to svádí k té remíze. Dal by som, že oba gól.
A když jsme se tady bavili ještě o té Itálii, tak tam je to pravidlo, že tam bývají ty remízy, že? Když je to ty velké týmy Velké týmy, Italska no. hrají. Takže to Lazio Juventus není to. Jako, možná zkusit, no. A to Lazio tam má nějaké ty absence ještě? Už jenom pár. Real Valencia, tak to bude. Na Valencii se hraje jako hrozně. No, Valencia je špatná, ne? To si No, je špatná, ale tam se. Oni právě proti takovým týmům, jako umí, že? Že se vždycky prostě nějak nahecují. Barca, Real. A hlavně u nich. No, Parejo, no, Kondogbia. Ale Real na ně docela umí, no. Malina! No, 88. namísto Maliňáka hral oný Sima, nie? V tej Európskej lige. Jo, Áno. jo. A Maliňák si kedy zahral? Už nebude mít covid. Má Má COVID? No. Robert Bož, no to snad ne. První střela Robu! Feyenoordu. Božo! A 81. 0-1. A teraz som sa ti tu vysmiel, že Božo dal gól a normálne som dostal aj na 1-1. No a je to tady, a jsme u toho. Čaše každý, smějeme se furt někomu. Karma No, a je to funguje. tu. A z prvej strany na bránu ináč. No, taky to Buďku. samý. Je to Je tu. konec. To Zase. je. Bazilej vede, takže ty mají 10, Fenor 10, my budeme mít 3. To už vlastně je hotová skupina. Takže ty další dva zápasy. Uvidíme, jestli budeme hrát v Bčku. Furt je tam ten koeficient, nějaký peníze, ale liga půjde na první kolej, no. A je to Kopit, škoda, kopit, ty vole. kopit strefil štángu. To je zase šaš. Jak hrajú henty? Dívaj, jak si to ten... Jak si to ubral na remízku? Leicester Villarreal. Ukáž? No jasne, 1-1 to je. Samozrejme. Alebo je to remíza, neviem, či to je Mně přijde, že remíza. Atalanta šla strašně dolů s formou posledních pár zápasů a jde to vidět i na výsledcích a jinak souhlasím. Vin, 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 dobrý, zachraňujeme se trošku zatím. Ty, co jsi to jediný vzdával, tak ještě jediný postoupíš, ale. Doufám. Kolik je G6? Jako dokonce? No. Zítra za drobný Plzeň Sparta remíza, Lazio Juve remíza, AC Milan Verona výhra Verony, kurz 92, třeba to vyjde. No, já jsem přemýšlel, že dám za něco remízu Juve a remízu tu Atalantu. Dám asi za něco. Taky něco může být pěkné. Kdo zítra zkusí Spartu, Gladbach, Liverpool a Leicester? Ty všechno těžký. Zápasy, hezký kurzy samozřejmě. Konec, no, Kalmach ty jo. padá. A Škoda mluvit. Bugel. Bugel ten na penáltu. Ježišmar, ale ať neudělá Lukmana. Gól. Je tam. Tady týpek vsadil. Souček dá gól, ano. Suárez dá gól, ano. Sedm kurz. A všechno prostě Souček 93.
Začal jsem hledat zranění. Premier League injuries. Hledáš něco pro mě zranění. No. Jo, jo, to jsme tady rozebírali zrovna minule. Jo. Jsem tady dával nějaký. Já to hledám opus. Vždycky na tom, no. Prostě na Live Sport, to se podívám. No, tam to právě dost špatný, jo. Je to, no. Victorious! Maču na to taky. Ripáro, vítej v SL Army. Tak tady je to jako dopodrobna dost. Ježi, tak to tady bylo ve Španělsku, tak Manu Dembele tady jenom celou stránku pro sebe. A ten Fatině se jde, ale musím říct. A tak na měsíc to by nemuselo být tak vážné asi, Adamo. To jsem si myslel, že to budou nějaké přetrhané vazy nebo něco. A nějaké 4 měsíce nebo něco, to je v klidu měsíc. A víc teďka 14 dní repre pauza, že jo, to je v klidu. To je, já nevím, co bych mu udělal tomu klukovi, kdyby tak to koupil penaltu v 93. minutě, nebo 8. Co se teda zase jde? Bude si držet formu nebo už ne? No, já si myslím, že hraju s Granadou, si myslím, tuším. Jo, doma Granada, no. A jako Granada... Udrží formu. Granada na tom není vůbec zle. Oni prehráli se sezóně iba jeden zápas a to je s Atletikom Madrid. Zatiaľ, takže uvidíme. Koľko to je Granada? 5. 14 bodov, 7 zápasov. Posun tě. Já mám. Sorry. Finále z Verev Medvěděv. Vin jedna, když porazil 2-0 na Dala. Vůbec nevím já třeba osobně. Vůbec nesleduju teďka ten Paříž. Vy asi taky ne, že? Hele... Těžký zápas. Já bych to nebral tak, že porazil Nadala. Tohle je úplně jiný zápas, úplně jiný soupeř, úplně typologicky něco jiného. A to je právě to, co dost často jako lidi klame, no. Samozřejmě i sázkovky, určitě na ně dropuje kurz. Já tam sazeno nic teda nemám. Tak, pojďme na tabulky. Já jsem hlavně třeba nepochopil, proč tak favorizují i toho Rafu, jakože. Na tom betonu. Že vyhrál prostě, měl ty skvělé výkony na té Antuce, ale že teďka ho takto favorizovali i na tom jako tvrdém povrchu. Jo, to se docela a to je vždycky i když skončí French a pak se jde na Wimbledon, tak dělají to samý. Protože vyhrál French. Tak... A je to úplně něco jiného prostě pro něj. A tady právě třeba ten Medvěděv nebo Zverev jsou jako spíš taky na ten tvrdý povrch. Úplně prostě proti polu toho Rafy. Tak, teď vidíte tabulku Slavie, kde teda to mega vyrovnaný o druhé místo. 10 Alkmaar a 4 body má Kodaň, Slavie, Kiev. A ty zhrál teďka s kým? S Tivaspor. Ne, Slavie. Jo, tady už to vidím, s Kyjevem, takže ještě ho čeká ten Alkmaar první. My jsme hotoví, to už vidíte, Bazilej, Fenor, jistý postup. A Plzeň je někde dole úplně. Tady Leicester 7, Villarreal 7, Plzeň 6, Sivasspor 3, Plzeň statečně bojuje v téhle těžké skupině. Ale teď má teda dva ty nejtěžší, no, Villarreal, Leicester. No, v podstatě, když jednou porazíš,
Koho z nich máš doma? No, doma mám, hned ti poviem. Villarreal. Já klíčový zápas skoro ani, no. Villarreal je doma. OK. Já klíčový skoro ani. Ale ani kopic, ani řezník nebudu moc zasáhnout do toho dalšího zápasu o karty. Zítra Teplice Liberec má i Liberec s tou maratkou šanci na ten kurz. To vůbec nevím představit, jak by to vypadalo. Vždycky je šance, no, ale... Hej, to kdyby udělal ten Panenka normálně v tom, ne na tom mistrovství světa, tak tomu to chytl. Na mistrovství Evropy. By se normálně nemohl vrátit. No, Lukman už to tak v životě nekopne, si myslím, v kariéře. No, už ne, penaltu ani nebude kopat. Ale taky dost možný. Fulham respektive poslední 10 minut hodně přišel. Rozhodli dva Češi, Souček a Panenka. Máte taky nějaký tým, na který nasázíte? Já mám to trhem, vždy když dám výhru, tak prohrajou, a když dám proti ním, tak vyhrajou. Tak zítra dávej proti ním, prosím. No. No, mám takový tým a to je Barcelona. A vždycky prostě, už si tady říkám rok, že nebudu dávat na ní. Vůli emocema, jakože jak jsou ty emoce a tak, a prostě vždycky dám. Vždycky. A dneska jsem, jakože dneska, abyste byli v obraze, dneska jsem nedal. Bohužel. Jinak já si nemám jako žádný tým na blacklistu. Mám spíš tenisty jako jednotlivce než tým. Máš akorát Dortmund venku, že jo? Říkám. Dortmund venku, no. A třeba pravidelně dávám na Real, protože když vyhrají, mám peníze, a když prohrají, tak jsem rád. Chci se zeptat, Luky, jak jsi říkal v podcastu, že se mrkneš na ty skupiny Ligy mistrů, jestli jsi se díval. Nedíval to mé ještě. Nebyl vůbec čas, ale tenhle týden určitě, jak bude víc času, tak si to chci projet celý. Sledujte Octagon výzvu. Já jsem sledoval i paketovou Gábor, tedy to bylo hned prvá tuše. No, jsem sledoval. Já zase asi tu druhou asi, a jinak žádnou. V druhé byl Pirát, alebo on byl s Gáborem? S Gáborem. Gábor byl snad první. A Pirát byl druhý? Pirát byl druhý, no. No tak to jsem viděl, je to Pirát, no. Ježiš, on to ještě, on ještě, jak se na to tak dívám, tak on to ještě, jak kdyby podkopnul tak blbě, že on i kdyby prostě typl stranu, tak stejně se zvedne. A chytne si to do ruk. Je to prostě vůbec neletělo, ten balón. Případně nohou to šlo vykopnout, kdyby skočil moc. Lukas, no ten však, mi to vykopl, tak ti by dal gól ještě. Lukas, ty si pamětáš v té druhé Octagon výzvě, jak se vážil ten Čech a oni dali po tu váhu ten ony? Jo, ten palec. No, ten ano. Jo, ten macháček ten plešatý, palec. To myslím udělal. No, ten palček tam byl. A já. To já už nevím, u koho to bylo, jestli u Rašky nebo u koho. Raška to nebylo. To bylo, nevím už. Ale on aj vyhrál potom ten zápas, oni ho, jako ty Slováci to povolili. Kdo tam hodně schazoval? Tomáš Bolo? Nebyl tam? Ne, bylo to, počkej. No, nespomenu si. Macháček Kotalíkovi, píše Láďa. Jo, Kotalík, jo, on byl furt v té vaně. Adamovi, Kotalíkovi. On odpadával tam. Jo.
Vím, to jsem ještě chodil snad s tou jinou buchtou a ta furt, tam furt koukala na péro. Má bylo vidět péro celou dobu v té televizi. Kotalík, no, ty chudák, dneska sedí furt. On sedí. Už dlouho. Kdo? Ale bránil tu Sabinu Doleželovou, ten, když s ní ještě chodil, nějaký diskotéky, tak tam někoho zbyl, no, jelikož je to profík, tak to trestají hodně, no. To váže, tak. Ještě by si Fabianský stačil odskočit do trafiky pro cigaráte, kdyby to chytil. Tak. No. Fakt normálně. Já bych ho 3 zápasy teďka nepostavil. Michal Kotalík. Tak ma teraz napadlo, co si myslíte o tom zápase těch dvou youtuberů. Čaškárnou. Mně se zdá, že když je už nějaký problém, tak rovnou se jde do oktagonu, že prostě si nerozbijou hubu někde na ulici, nebo já nevím. Ale aspoň, abyste měli nějaké prachy, když je to bude bolet, tak pojďme do oktagonu aspoň. Ale tak oni jsou kamoši. A kdo to je? Ten exploit teda, on je Vláďa. Ježiši, to. No určitě by bylo větší show, co chtěli udělat původně, a to byl Kazma versus Leoš Mareš. Byla velká padána. Ježíš, Kazma. Kazmič. Tam by došel fejkový Kazmič a fejkový Leoš Mareš a oni by seděli na balkonu. Ano. Smít se, ty jsi legenda, kolik to nasypal? Slávě Opava, první s posledním. To bude průser. Teď se chytěj. Kolikže mají? Opava, jedna výhra, 15 zápasů, 5 bodů. Tak, vrací se nám Hansko. Ježíš, tento bude nějaká hodně. Hodně složité. Podívejte se do skupiny, že prej Adamola Lukman na cestě zpět do Fulhamu. No, jestli se vůbec toho rozhodně, protože já si myslím, že Mitrovič ho uškrtí v šatě teďka. Podle mě už tam nad ním klečí. chudák, no. Taky je fotbal. Napomeň na to. A pak musíme dotlačit ještě tu Evropu nějak.
Jo, to jsem vám ještě neříkal, ne? Jak jsem psal ten geniální, tu zprávu té učitelce, na tu geniální. No, jak myslíte, že to dopadlo? Vypněte si. A co jsi říkal s učitelkou? No, jak jsem vám tam posílal na tu zprávu, zase mi psal. Přijde, si to fakt poslal. Jo. Počkej, jak nechci tu odpověď. Ty jsi blázen. A ona, no, protože ona potom ještě to si napsala to, ne, že nic neděláme a že máme prostě začít něco dělat se sebou, ne, a tak jsme jí tam říkali, jako tady tyto napsali, co si, jako myslíme o tom tak, že tomu moc jako nerozumíme, a ona, a dneska napsala, vzhledem k tomu, že se nějak tady jako zvyšují stížnosti na to, že tomu nerozumíte, zavádíme online hodinu 3x týdně. Slušnej trest. Ale aspoň jsem tu 5 nedostal, no. Takže dobrý. Akorát ona teďka, že čemu nerozumím, máme tam přijít a říct si, jako čemu nerozumíme. A že slovo nebo větu, že nerozumím, ničemu nebere, ne? Tak já prostě nevím, co jí mám říct, když fakt ničemu nerozumím. A já jí řeknu, že pošle nějaký test, A, B, C, daj mi to tady vyplníme, co? Jak minule. Tej, kámo, ten bugil, čo on nedá, já to nechápu. Kdo mluví o tom Šmícovi, strašně mě baví jeho humor. To byl Kazma. Kazmič. To byl Kazma a on je takový jako... Teď ti dodal toho kolik? Borec přišel k oslavnu. Kotelík to přepálil. Jako Borec, co ho tam jako dobil? No tak když už ho zavřeli, tak to muselo být jako nějaké ostré. Vaše oblíbená zápasnice byla Dostálová, nebo jak se ta píča jmenovala. To jsem nenáviděl. To je podle vás GOAT, John Jones albo Khabib? No já si stojím za tím, že John Jones prostě. Vitali Kličko, taky. Za mě. Kotalík to asi nebude ten, co dělal ve Spartě, to ne, no. Adam. Ten to taky přepálil. Jak dlouho vlastně sedí? Hele, myslím, že dostala 4,5. 4 roky dostal, no. Čtyři. Myslel jsem, jako kdo z vás o něm mluvil. Tak mluvil jsem o něm já, Slavista. Slavista. Bečkový trpišák. No. Krásný balón. No. Goal. Onlineka. 2-0. Kdo nás zastaví? Jinak Jablonec už je druhý, abyste byli jako v obrazu. Ty vole, dobře pelta, no. Ten Loftus se asi opráveně nedostal. Opraveně nedostával do základu Chelsea. Sedí i ve Fulhame. Aká kritika byla ze strany některých fanoušků na Lamparda? No, mně přijde celou dobu, že máš moc jako hype. No, dívej. Jako může být za to, jako dívej se, naber bro, jako může být Loftus tříkrát, že sedí ve Fulhame. Jedna jedna. Hej, jako... Paráda. Dám Kajamba nástupí základně, zraní se za 5 minut, vystřídám tam Alvira, zraní se hned, těž, jako, kvěme. Kdo je Kamil Vládek? No chceme vědět. To chceme vědět. Fantomas. Jako je no, ty už docela dlouho pro nás. Tudu.
Nejlepší film. Náhodou ty testy přes internet jsou super. Když jsem chodil ještě na střední, tak jsem byl nemocný a učitel ať ten test vyplní domů přes internet. No jo, to jo. Ale my právě takové testy jako moc nemáme. Nám vždycky zavolají a musíme tady natáčet celý pokoj. No to já si musím dát košilu, vždycky kravatu a sedět tady. Čemu mi prohráme za ním bohemku. Berebr už neleží, ne, nesedí, leží v nemocnici. To jsem viděl, že ho převezli do Brna, že má koronavirus na něco. No, a celý policejní oddělení s ním. Je, tam to teďka pojede ty úplatky. Toto. Karty tam hrají na pokoji. Berebr ten je král Karbanu. No dobrý, 3-0 jsme vyhráli. Hezký míč, Karabec, pojď vystřel. Co říkáte na zápas Vémoli a Marpa? Co bude? Co? No bude, no, jako v boxu, no. Je v boxu, no. Vemlovi prebrada tam takedown, nebo. O penězích, o penězích. Na strolej tady, no, žádný Kamil Várek neexistuje. Není Kamil Bartoška. Já už toho Vládka dokonce vyhledala na Google, ani Google neví, kdo to je. Mm-hmm. A já jsem to hledal a nevím, kdo to je. Kamil Várek. To je jak v té Americe ty volby, no, tam taky neví, kdo hlasuje a je to platné. 170 let, Boret. Pěkně, kobát. Může ho Trump trezl. No, počkej. Další názor červená. Názor na Dortmund Bayern. Viděl jsem druhý poločas a dobrý fotbal, dobrý. Je Abrabec, ty jako půjdeš. Půjdeš. Ne, to si nech na mě, nachystej ještě. Offside, to je offside. Co říkáte na gol Tomáše Zajíce? Já jsem ho neviděl. Bravurní solo, no. Kdo by to byl do něj řek? Zahrál si na Brazilce, no. No, David Liška, i o 10 dáváme jako důležitý gol. První gol v sezóně. Tak na to, že nás Berber ničí, 3 zápasy v lize, 3 červené karty, za sebou snad.
Teď bude repre, že? Asi jo. Hrajeme se s Bohemkou, děkujeme. Podívejte se do skupiny. No, škoda. Hledáme vás toho v tabulce, na Slavii. Čure. Kde jste? Má 10 bodů a 15 bodů ztráta, to je v pohodě. No a Sparta už nás bude mít na 3 body, tím pádem. By mě zajímalo, kolik bude kurz na to, že Mikulášek vyhraje knockout, anebo že ho Carlos sabne, protože Vemola za 1,25 se fakt nevyplatí. No, mám info, že tenhle týden by se měl vypsat tady ty kurzy. Ten jako teda další od pondělí. Ne, teď. 1,25 je na Vemolu. No, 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 to píše, ale jakože ty širší sázky, jakože kdo vyhraje KO, tak. Nevíte, za co byl za ty 4 minuty vyloučen ten Kinges zápas, jsem totiž neviděl. Jo, s tý příbrami, ne. Nevím, nevím. Ale jako na Live Sportu je, že to byly prostě nějaké normální fauly, prostě držení nebo podražení. Zkus asi nějaké. Masakr, no, během 2 minut, ještě taky 4. minuta. Důležitá. Ne, on neměl hlídání prostě, no. Dostanou se Pardubice k pohárovým příčkám. No, pohádka nekončí zatím. Pohárový ne, příčka. Oni to vyhrají celé. Leicester. Myslíte, že by měl Hapal dostat šanci trénovat nějaký klub či repre po konci na Slovensku? No, co byste nyní říkali, Adame, u tebe v týmu? V Trnavě. V Trnavě, Hapal. No, do Trnavy no. Nechoď. Ale nie, jako pre jeho dobro, lebo... To je to lepší, tam je katastrofálne vedenie v tej Trnave. A sa to robí celé zle. Musíš, tam mít, musíš teďka odehrať toho manažera, to nemá jako životopis tam prineseš. Tak chlapci, takhle sa to má nejak dělat. Spraví úspěch a hned se to rozpredá, víš, to je. To je nejhorší. Tak penízky, no. Hoši, neznáte nějaký dobrý film na téma sázení? Já vůbec nejsem filmovej. Ale lidi mi už jako x filmů psalo, takže něco existuje, ale jmenovitě nevím. YouTube channel Sází s Lukasem je dobrý film na téma sázení. Jak na to? Je dobrý seriál. Myslíte, že to tady řídí mimozemštění? Paráda, ty. To právě ten Fantomas to řídí. Fantomas. To je ten Vládek. No, to je ten Vládek. Na Darknetu jsem se dočetl, že Kamil Vládek je šedá eminence v pozadí evropských sázkovek. Něco jako Berber ve fotbale. Děkuji. Co to je? Hapal do Hodonína. No my jsme tady už měli Komňackého, Františka a to stačilo nám. Franta dobrý. Jo, Franta tady byl, no. Trénoval. Na Petržalku. On trénoval jako hodně. Jako, co on trénoval všechno ten Komňacký? Baník.
No, ale u nás teda, on jediné, co dělal, tak Romé přišel na ten zápas a sedl si na lavičku a tak seděl celý zápas. Měl vždycky nervy. Emoce žádné. Co myslíte dát zítra under 3 góly ve Fortuna Lize nebo FNL dneska to bylo překonáno jenom jednou? Ale já jsem říkal, že očekávám Andry v tom předchozím streamu, takhle to první kolo, ale jsem se třeba Andry na ty první zápasy, jo, pátek, sobota a na ty nedělní nemám, protože to už hrajou týmy, co jsou rozehraný. Jo, tam je Sparta, Slávie a Liberec. Takže a Karviná třeba... Bohemka? To zní jako na 0-0, no. Ale prostě tam, já už tam žádný under třeba nemám. Dneska už jsem se vyandroval dost. Takže si teda over. Oni už ma volejou na schůzku. Jaj. Co? No. Ty čtvrtej. U nás je to v pohodě, u nás už se začíná mluvit o plnovou se. No a docela jsme, utíkáme ta top 5ka. Ještě o 6. místo do té nadstavby bude boj. Ale krystalizuje se to. Yes, Liberec zatím jako docela slabý. No to jo, no. Na to, že tam máš tyjo, tolik hráčů. Opava, už je to tady. Konec trenéra. Slávie, Utla. Jsem je pohřbil, jo. A je to tady. Další, kdo je na řadě, co? Karvina. Stále Joška Weber a pak Adam Oravec, 7 kurz. To nechápu, jak může být jako Adam víc jak ty, jako nebo jako větší favorit. Tak přece jenom měl blízko Champions League, no to je velký zklamání. My v klidu tady hrajeme. Kolár zatím chytá nadpřirozeně. No, hurá, konečně pauza, protože tyjo, to byl masakr co 3 dny teda. Jo no, jako neměl jsem vůbec na to tým, jsem zjistil. Tyjo, čeká nás Jablonec. Pustit mu to, aby dotahoval Slávy, nebo? No, Teplice, no. Takže... Nevím. Myslíte, že by v českých podmínkách šlo vytvořit klub, který by fungoval jako Ajax Amsterdam nebo třeba Dunajská Streda? No tak jestli to jde na Slovensku. Tak tady u nás určitě. Tak tady už to mělo být. Jestli to je na Slovensku už teď, tak tady to už to mělo být tak před 5 lety, jako. Když se řídíme tímto heslem. Nebo tímto pravidlem. Nejistý start Regulion. Co to, je to pravda? Kde máte jako, ty knížky, jako v reálu? V realitě, no. No, je to pravda. Já využiju tu vašu stránku tady. Erik Lamela. Regulion. Prázdný prendel. Morning. No a on už asi by mohl hrát, jak se tady dívám. I Aurier asi. A co měl? Nevíš? Myslím, něco s nohou. No to bude na Lightsportu napsané nemoc. Protože tady to bude napsané. No. Tady není napsané, tady je adr. Prostě. Skočím pro pití.
Jak je možné, že sázkovky mají pro každého jiný limit, když v hazardním zákoně je vysloveně napsáno toto? Zakazuje se provozovat hazardní hru, která nezaručuje všem účastníkům hazardní hry rovné podmínky a rovnou možnost výhry. Mimozemštěni, no, jak jsi to psal? Je to ten Řepka, jak se jmenuje. Teda Řepka. No, jak se jmenoval ten kamion? Vládek. Jo, Vlášek. Může za to Vlášek. Vlasta. Hodil jsem si do deníku sázky za 5 měsíců a jo, mám 18,45%. Dobrý nebo špatný? Bomba. Dobrý. Jednička s hvězdičkou. Dá se ještě někde vsadit na Trumpa? Povím, jak nám pověš, kde je Kamil Vládek. Hospodě, u Kamila jedině, už jenom u Kamila. Je Kamil sáskový magna, tak jedině u něj. Rozhodčí jezdí jedním autem na zápas, je proto, aby kluby nemuseli platit ještě více za cestovné. No, je to tak, akorát z Plzní jezdí autobus. My je naběrem pěkně. Přesně, no. Cestovené neplatí kluby, ale fáčem. No. Kluby platí něco jiného. Rozhodčí ukáž kabelu. Zápisné. Bude tady ještě v tomhle století B365. Změňte vládu, vyhoďte Babiše a nevolte ho furt. No. Já dáme novou smlouvu. No a jak ti dopadlo posazení s Šátkem? A mu slíbil, že se zlepšíme. Musí říct, že ať on se zlepší, že penalty ubývají. No, to je pravda. To je pravda. To je velká pravda. Koukám tady na to, že jsme prostě jen těžký los, no. Nevím, co řeší. Ta remíza z Bohemku nás kopla dolů. No, tak to už jako měla být výhra, ale zase bylo to jako po Evropě, veď, 3 dny. Liberec si vyhodil ho v Tycha. No, tak zvednou se ještě asi. Počkej, tak toho co za asistenta, ale... Bude tam mít. Pavle, pojď. Jo, bod na 6. místo, no. Liberec asi se teď zvedne, bude 6. Ten... Ale ne, to je borec do kabiny. Nemá zájem. Práce ho nezajímá. Tak umři hladem, no. Jak Švancara v tiki-taka.
A jestli budeš říkat něco proti zbrojovce, tak je tady výplnu. Jak může mít Babiš vliv na to, jestli tu bude bet? Tak Babiš má vliv na to, že tady bet není, tak to je asi jasná odpověď. Kdo to tady celou dobu brzdí? Berber sedí a pozentá lápe. Počkej, co pustí, to tady bude jiné čachry machry. Počkejte, až vypustí psa. Jo, Komňacký, si pamatuju, když Pleřimov hrál ještě divizi, tak jsem přijel s Horonínem a ten se z té hlavičky zvedl, když skončil poločas a pak když skončil zápas. Je to tak přesně, no. To jako nebyl moc nějaký progresivní nebo nějaký, jakože bych to prozdíval. Děda. Děda. Pak se ukřižoval a už ho nikdo neviděl. Z Pelhřimova si jo, no tak ty jo. Bych jako nechtěl být z Pelhřimova, protože tam vždycky, když přijedeme hrát fotbal, tak mentor sněhu už je tam. V říjnu. Vysočina. Buď rád, že nejezdíš do Liberce. Za Hovťou. Škoda, že trahem nejde nikde vsadit, bych to pojistil. No. Jo, jo, hrajeme divizi. Mám učitel, na kterém se říkal, že ty vole. Jo, no, to je pravda, Zizu. To nikdo prostě neřekne, že ho volí a volí ho, tak jak říkáš, no, každý čtvrtý Čech skoro. Šlašci. No. A pak... Podle mě, protože to jsou důchodci a ty nemáme ve svém okolí důchodce, proto jako když se o tom bavíš na Facebooku nebo kdekoliv, tak ti to nikdo neřekne. Všichni nadávají, přemáš kolem sebe svý vrstevníky a to nejsou zóny jeho voliči, no. Tam se musí udělat ten zákon, že maximálně hlasovat maximálně 65 let. Ještě bych to sundal. Tak, 35. Tak. Co zase to píše, kdo?
Adame? Mm. A ten Doji jako skončil s UFO, nebo jako viděl jste jeho story? Neviděl, neviděl. On to zabalil už, nebo? Yeah. Podívám se. Přesně, no, nechápu, co se mají důchodci míchat do naší budoucnosti, jim to může být jedno. No, oni potřebují to rouškovné prostě, no. 5 000 měsíčně. Teďka, nebo měsíčně, to je vlastně jednorázově. Jenomže oni byli zvyklí na horší režim, tak jim to teď připadá, že si žijí jako králové. No nic, dneska to balím brzo, jsem nějaký přejetý a zítra hodně povinností, tak se mějte, ať se vede a zítra samozřejmě jako vždy stream poslušně dokoukám ze záznamu. Měj se, pane, čau čau. Ahoj. Zdar. Všechno je stejně řízený z měsíce, je to beznadějný. Ty jdeš hodně ten vesmír, kámo. Ty vole. Filip, on to, on to investoval, on to investoval. A kámo. On bude Black Friday, víš? Takže teďka se vyplatí prodat ten tým, jo? No, jako by. No, tak bude. Hnedka po streamu. Stejně to teď nehraju. A kdy bude A Black bude Friday? červený mesi bude. Nebude, když začíná na lavičce. Však právě. To nebude. Když začínáš na lavičce, tak nedostaneš inform. Děkujeme. A teď to je jako v pátek už je Black Friday, nebo? Ne, nevím, nevím, kdy vůbec. Konec listopadu vždycky. Aha, takže jo, no to je teda logiku. A s čím bude hrát jako? Jo, nevím, brozákama. A on kupuje za to něco? Nevím. Nevím, ne, vůbec. Ne. Já jsem se raz pokoušel ufě tradovat a dopadlo to velice. No, Rimbersky už se vrací. Dobré. A Čermák v zimě půjde asi. Teď jsem vůbec nedal čas, sotva se přeučí. On má za... Kolik to? Já vím, no. Ukaž, se nejpůj dívám. 0 gólů a 3 asistence. Na stats. Ty vole, no. Fyzička 10. Katastrofa fotbalista. Ty vole, na tu cenu to je na prodej, no. Co se že než mám lepší hráč. Právě. Jenom v Česku mají Black Friday, když vůbec není, jo no. Pravda. Ještě v únoru Mountfield tam točí kolečkem. Ty vole. Zapomněl jsem se zeptat, jak vám vyšly tipy na Cool League, jestli jste dávali tento týden. Vůbec. Nemám, no vím, že Miky zklamal. Ale já měl 2/1, no. Já jsem hrál oba z toho. Odkud to bylo? Ze Sampy? Jo, jeden to se Seron a ten Miky právě. No, Miky. Jeden win, jeden lost. A pak jsem měl remízu Sparta Emerickson s kým, s Kastrem, což vyšlo. Jo. No nic, hned jsem tu posunul.
Si dal remizu, ne? Hmm. Tam to chodci, ale... Domluvanou mezi Spartanama. A co si myslím, že tam... Jsme doma s Jabloncem a kurz 3,20 na nás. Jablonec kurz 2, favorit venku. Kam jsme se to dostali? No pojďme seknout prostě. Teraz nevyhráme za Pavu, já půjdu. Opava, nový trenér. Nový koště dobře mete. Tak, půjdeme se na střelce. Střelce vede Chramosta, 10 gólů. Pítr Olajinka 9, Hložek 8, Grajciar 6. Plzeň nemá žádného střelce, jo? My jde tam z gólu. Asistence Holcer, Matějovský, Pavšič. Jo, ty seš tady, no, čistý konta. Nejvíc klíčových přihrávek. Matějovský, Považanec. My co vedeme? Ty seš druhej ve střelcích s tím, s Olenkou. Jo. Chramosta je první. Chramosta první, Hložek třetí. Já ani nemůžu mít nějakého střelce, lebo já furt točím zostavu, víš? Tak ty musíš, no. V úterý zase ta cool liga. Nekoukal jsem ještě, ale asi jo. Tady píše právě, že jde zkontrolovat záznamy a teda podívat se na cool ligu ze záznamu a zkontrolovat, jak se jim daří ve víkendovce, ať může v úterý zase nalobit. Na kolik je na ten Fulham? To je Fulham už ne. Tottenham. Je na 55. Yeah. No. Přiveď zpátky do Plzně Chramostu, píše Honza. Jo. To jste jim přejmě úplně všichni. Úplně všichni. On bude drahý. Složíme se. Drahý. Tak tady počkej, tak minulé tady letali ty donaty, tak to se na to přidáme. Ty sice měli do slávy, ale já ti to půjdu. To půjčím. A Juliše nepustíš? Juliše pustím. Juliš Chramosta. A Kozáka zadarmo k tomu jako bonus. Máš tyčkou na hlavě. A to se vyplatí. Když zavoláš do pěti minut. To je to Black... Tak máš ještě...
Řepku, mentálního kouče k tomu. Opět okradem. Půl krava do Plzně. Půlky ho mám v Bohemce, teďka už konečně mu skončilo zranění. Tak snad stihne, kolik, dva zápasy jsou dokonce pod zimu. Iba půl krava nechci, kdyby je celý krab, tak možno půlka. To je. No kde je tady unavený někdo? Když najde ty druhou půlku kraba, tak... Hašek do Plzně. No už k nám bol, jako nachystaný, len potom bude hlídat. Hašek. Teď je proti mě, myslím, je ve Blonci. Jsem se dobře díval. Půlkrab to je ten, čo dostal na to oko jinak. Tady. Ježiši. Dostal on na oko, nie? Ty, já teď nevím, jestli to je on. Já vím, že byl někdo, no, ve Spartě, ty, a teď si to nemůžu vybavit. Takže na Matěj Půlkrab. No, to je on. No, ale velko. Jo, to Hašek dělal, že už je domluvený, ale pak couvne na poslední chvíli. No my jsme couvli. Teď. Ne, arbitrážní soud tím hrozil. Venca Kadlec, ten nedostal do voka, ten dostal, ten měl prolomený to čelo. Děkuji. To jak? Loktem nebo jak? No, loket to byl snad. Tam pak dávali ty destičky, no, do čela. To musí být příjemné. Měl důlek, moje kuličky. PM bude... Zasvěcený na golf, tamhle na jamka bude. Na Pometadina. Teplice. No a repre pauza, počkej, teďka bude vlastně už od pondělí nebo od kdy? Ty byla. Teď jsme ji odklikali. Ale ne, počkej, myslím v realitě teďka. Jo, no, ano. V pondělí už se nic nehraje, no, dneska se to zavře. Středa už se hraje něco, nějaké zápasy. Mr. P.
No ve středu. Německo, Česko. Jdeme No. na ně. Hmm. 1,32 na Němce. To je pěkný kurz, ne? Kolik? 1,32. To není hezký kurz. No tak ale. No, Německo mi teda nepřijde, je to nějaký válec. No, mi taky ne, ale. Na nás 9. A my zbrojíme tak, že nepustíme ani toho krále do tý, do 21. Král už nemůže být v 21. Může. Může, právě oni tam hrajou nějaký klíčový zápas, chtěli ho a on řekl, ne, my ho potřebujeme tady na pitomej přátelách s Německem. Jo, oni hrají s tím. Řeckém o postupu na mistrovství Evropy. Myslím. No, pojď. Ježíš Maria. Děkujeme. Co říkáš na rozválcování United Bašak Šehrem? No, že mi přijde, že jsme asi jediný my plus naši posluchači podcastu, co jsme to vůbec jako, nás to nepřekvapuje, čekali jsme to. Rozebrali jsme to tam už xkrát. Střela. Tyve, co to bylo? Ale tě kreči, to uhraje v klidu, král může jít za Ačko. Ne, ale tam je stopera na hra. A kreči hraje stopera právě. Stopera. Nebylo by to posílení pro 21, 100%. No. Chtěl bych se vrátit pár let zpátky, zažít party s Kadlecem, Váchou a Zahustel. Jo, Zahustel to uměl rozjet, no. Jo, na Slovácku taky je perfektní. Vždycky, když jsem šel do školy, tak mě malem přijel na kole. Jestli dělal z hospody, nikde nevím. No, Ondra no, prostě, no. No, ty vole, nedáme go. A tady přijde strašně krádež. Ježíš, Řezníček nám dá gól. Seber mu to. Výborně. A pomem break. Pojď, Dudu. Dudu. Dívej, co dělá. No jo, toho jsem ještě neslyšel dnes. No to ne, oni nám zblokujou i tohle. Ale už hoří ten nebolec, musíme to zlomit. Malinák. Ztratil a to bude problém. Dělej mi dostaně gola v poslední minutě. No, Stanču, pojď. Pryč, nestrať. Masičko. Výborně. A Dudu. No. Dobrý. Už je konec. No, no. Už písní konec, prosím. To jsou střely, vole. Děkujeme. My znovu vyhráváme 1-0. Tady se jako na ten zápas nestalo nic, jo. Tady jako jedna šance a...
Co říkáme na famozní závěr, si můžeš přetočit. West Ham, Fulham, bylo to tady živě. Docela to tady vřelo. Ty vole. No, vřelo to tady šíleným způsobem, protože já jsem mal nechytil infarkt a... Yes, Sparta, výborně. Výborně. Nádherná teč, Rafael Santos. Potřebuji vaši pomoc. Jsme ze stejného města. Nebyl to offside, Bore? Ne, ne, tam měli někoho. Jo, tam blue liney. Lukman je bůh, největší, už jsem mu poslal odměn. Z část výhry. Co si ta Arsenal Aston Villa, potvrdí výhru Arsenal, nebo to bude mít těžký? Já hovorím, že potvrdí, ale bude to mít těžký. Taky no. Jsi šalamoun. Je to šaman. Kolik bývá kol do konce? Myslím, že jako dvě. Poslední podzim. Tři. Jedno? No, teďka už poslední dvě po tomto zápase. Ale ještě dvě ligy mistry. A klíčák, no, klíčáky. Ne, chramosta, uf. Nečo, teď neskutečně. Remíz. Na mě hodila se taková remíza. No. Jak hraje baní? Ani za zví. Boleslav 1-6, slušný. No, ty vole. Teď se dívám na All or Nothing, Tottenham. Prostě ho zítra zkusím, jo. I když nerad. To se musím taky sledovat, protože já úplně Mourinho miluju. Na to se fakt musím podívat. Díky, že jsi mi to jako teďka připomněl, protože to jako, to musí být skvělé. Aha. OK, Adame. Myslím, že to je jako sázka, jakože all in nebo a já jsem si, nic. A já jsem si najprv myslel, že všetko alebo nič. Ne, to je ten seriál, něco jako v tom City. Takým od Amazonu možná, nebo od někoho takového. Totálně že to. Adame, Mourinho, v 11 trénink. Strašný bonec. Bad team performance. Tomorrow 11 AM training. Konec, je to Sasson manager. Smart investor. Nice guy. Who would you want to be? Takže Sparta vyjím, to nám pomohlo. Děkujeme na druhý břeh. Uvidíme na konci sezóny, jak budeš rád. To se musí, no tak s váma už vůbec nepočítám. Aha. Tady už jsem mluvil plnou v housech. Tak proč tam zmiňoval tu remízu? Protože, aby měl Jablonec ještě nějakou šanci, jak aspoň ten bodík. Jak dlouho bude tohle tenhle stream? Taková jedna ráno. Jedna ráno. První ráno odbude a já odbudu do postele.
Pátá. Ale tady jsou 30 lidí a za to vám strašně děkujeme, protože každým streamem se to zvedá. Jo, tak. Tým Zimplý Michalovce vyhodil manažera Majoru. Děkuji. Taky mi z téhle reklamy už mrdá. No to je všude ta reklama s Mourinhem. Sasol manager, smart investor, a už nice guy. Nová na to. Who do you want to be? Smart investor, no. Skvělá reklama. A Prima novou verzi, no, tak říká Adam. Adam, jak na tebe kurz? 1,90, že půjdeš. Valuje. Ze sedmi. Už jsi největší kandidát. Čas jsme vyhráli. A tady už se nový trenér. Trenére, proč se zlobíte? No, my jsme mali do té ligy mistrů postupit, no. To byla chyba. Ale víš, čo je nejhorší, že oni to nevidí, že jako my jsme čtvrtí, ale oni nevidí, že ztrácame 3 body na Baník a 1 bod na Jablonec. Oni vidí len to čtvrté miesto. Mm. To je nahovor. Smart Universe, Ice Guard. Jediná reklama, kterou nepřeskakuju. Ne. Ne, to nejde přeskočit. To nemůžeš přeskočit. To jde přeskočit až tak 5 vteřin před koncem. A já bych to ani nepřeskakoval, protože Mourinho to je... To je jenom já... Jako oblíbenějšího trenéra já nemám prostě, jak je, než je Jose. I win more Premier League titles than other 19 managers together. Respect, man. Respect. A jo, angličina. No. Would you know to be? No, ale to ty angličtině rozumíš, i kdybys chodil, já nevím, to můžeš chodit na 3 hodiny angličtiny, jakože měl 3 hodiny angličtiny a musíš mu rozumět jako všechno, co řekne. Protože to je neskutečné, jako. To je taká česká angličina. No, taky přijde, že mluví skoro česky. Special one, no. Special one. Lukas, jsi viděl ten Griezmannův gol na 2-1? Ne, neviděl. Na to se podívej. 300 miliard IQ Messi. Pepa co plán. Penáltu vlády dal Messi. Bol tam... Že Griezmann nedá! Alba to ešte stihol. Hľadá Messiho, ten púšťa za seba Griezmannovi. Teraz som videl na tom, na Instagramu logo Freiburgu. Ale som si spomenul, jak oni. Jak Pavel Krmáš. Jak Freiburg a Lozostu mal si dal vlastný gól. Pamätáte si to? Cože? Jak Pavel Krmáš si dal vlastný gól za Freiburg, keď hrali o zostup. A zostupili kvôli nemu. Pavel Krmáš. To si nepamatuju. Ježiš. To musím poslať. Ježiš, to byl. To chytal Burky ešte za Freiburg. Ten Messi mu to hezky pustil, no, ty vole. Jo, jo. A toto, kdyby už nedal tak normálně, to je Rome, já nevím, co bych dělal, jako toto už nešlo nedat. No, to, i kdyby si jako nechtěl nedat, tak to musíš dát. To nešlo nedat prostě. Mm. Jak na sebe jenom placírku, nejenom. Mohl to zkusit nártem, no. No, a klíči, že, uklidit. Klíči, jo.
Lepší angličtinu má Stramaccioni. Jo. Sabotež. Sabotež. Sabotáž. Michale nemám tohle na seznamu, ani jsem to tam nikde neviděl, když jsem si jen tak projížděl, co na Netflixu je. Three nil, three premiership, three for me, two for them, respect. I don't have any striker on the bench. I spent 40 minutes with 15 for... Já ho úplně slyším. Only Mario. Mario. Mario, please. Don't touch anybody. I don't have to make a change. Referee don't referee touch everybody. Referee no reaction. No reaction. We really. If some provocative you, away. No reaction. Mario, please. Mario, please. Minute 46. Red card. Tivete. Tyve, co chtěl dělat s tou penaltou, je teda s tím, kam to chtěl vykopnout ten vlastňák. Já nevím, nevím. Co to je? On chytil ten burky. Pavel Krmář prostě. Pája. Filipe si nějaká rodina s tým stoperem z Boleslavy. Vzdálená. To s tím Balotelem bylo ale úplně jinak než říkal. Jo jo, tam byla ta červená, ano, Amelie to normálně hrál a byla tam červená úplně nějak až v 54. nebo kdy. Jo jo, ano, on Mourinho si to umí prostě udělat podle sebe, je to prostě komik. Je to speciálně prostě. No milí to, no je to. We played in Kazan. Champions League match in Kazan. No dear. Vyběhneme na trávník s tím nejlepším, co máme. My s tím nejhorším jdem šetřit. Taky musíme nešetřit. Nechci tě nic nešetřit, ale opak je pravdou. Nic kuchta do Bčka rozehrát se. Karafiát. Musíme vyhrát jako tady. Losování World Cup. No jo, berem. Boleslav. Tyve, nemáme se jo. Buďte rádi, že nás nemáte. To vám řeknu jediné, jako. My jsme doma parní válec.
Bude double. Ne, treble, sorry, ještě Evropskou ligu vlastně. OK. Jestli postoupíme ze skupiny. Šošku jeden, že? Ty šošku. Ty to nás strašně rozeberou zase to PSV. Teda PSV, nevím, AZ. Já chtěl bych být jako Nikolaj Stanč. Víte skvělý hráč, je skvělý člověk. Jo. Ty jeho přímáky jsou prostě pastva pro oči. Ta sezóna 2009-2010 byla stejně nejvíc, ať už Liga mistrů a Inter, nebo potom mistrovství světa v Africe. No. Mistrovství světa v Africe byly podle mě dost dobré. Já jak slyším tu vuvuzelu, tak mě z toho špatně ještě teď. No to je top. Strašné. No to je top teda. Já to mám tuto vedla skrině, jak bych som tak... Ne, to už jsme to slyšeli, už to tam nech leže. Mě to prasné mama. Hlavně na to nezačí trubit. Já bych som na to zatrubil, len slony v Afrike by to počuli. To by aj Švancarov v Brně probudilo. No. To by se probudilo, že co, zbrojovka už je v lize mistrů. No, Villarreal doma, to mi bude od. Kamil Kopunek, presne. Kde to je? Rozhodol proti Talianom. Ježišmarie. Ja si ten zápas s tými Talianmi normálne pamätám teraz. Jo, ja bych si pamatal akorát typovú vzali, kdybych sa na to díval. Oh, holeš, neskutečný gol. Ty jo, Schalke už není poslední, no. Honzo, ale furt nevyhráli od ledna. Začali remizovat teď, no. Měli by si dát přátela k Strnavou, aby vyhráli v konečně. Děkuji. Lukas, si sázíš na zápasy i podle pocitu, jako si třeba dneska říkal, že jsi měl pocit ráno, že Chelsea dostane gól. Na rozdíl od tebe to nemývám jedenkrát do měsíce, ale takové ty pocitové zápasy mývám pravidelně. Ale to mi říkají jako skoro všichni a podle mě to není ten pocit, co mám jako já. To je prostě takový to, že lidi si nedělají analýzy a řeknou, ty já tam prostě cítím a nevím, že vyhraje ten Liverpool zítra. Ale to není ten cíťák jako takový, ty se probudíš. A prostě víš, že to tak bude. Prostě vidíš to. To je úplně prostě jiný pocit. A ten fakt je prostě párkrát do roka. A dávám ho i porušu money management. Prostě to fakt pálím. Protože je to neskutečně vychází. Je to takovej, já tomu říkám, takovej dar za ty nervy tady vždycky. Aktuálně stíhám policii chudák, Kamilo. No už není, už se to vyřešilo. Jenom aby se k tomu vrátil, právě to jsme se bavili před týdnem tady o tom pocitu a jak řekl právě, že má jednou za měsíc takový dár, no, tak já to mám taky jednou, já to mám teda každý den a většinou teda mám naopak. A pak říká, že jsem okraden. To je dár hňupa. No, dár debila. Já si pamatuju, jak jsem tenkrát obdivoval Diego Forlana za ty góly, neskutečné. No Uruguay, tyjo. Suárez, Forlán, Cavani.
Mě tam prostě strašně srali ty vuvuzely, strašně, úplně to pijelo No krev. to, já jsem to miloval. Co je na tom top, kámo? Co je na tom To je top? top, kámo. Chápeš to? Chápeš se na tom top? Já to mám, ale mám to rád prostě. Super. Ty jsi jiný umělec. Oskar červená, volí tebě. Ale však tady řeknu vuvuzely a už je červená. To je nejlepší, jak ti tam trubil celý stadion 90 minut kuse. No to bylo perfektní, teď tam musela praskat hlava. Topka. No to je topka, ty. A to, podle mě to říkáš jenom proto, že už rok nevidíš fanoušky na stadionu, tak bys byl rád za tohle. Kdyby tam někdo troubil, aspoň že on teďka v té premiéry, jak tam na ten sloní roh, nebo na co to troubí, jelení roh, nebo co to je. Sloní roh. No víš, co myslím. Já vím, no. No, tak jak jsou teďka ty váleční veteráni tam. Tak podle mě, jako to, kdyby tam jeden byl člověk a tak to tam troubil celý zápas, tak budeš rád. Vůzely byly krásné, nevím, co na tom vidíte, nevím prostě. Atmosféry a la včelí úl. No, katastrofa. Jinak byla docela lepší atmosféra. Nahodou ty vůzely byly krása, přesně tak. A co na tom je krása, co na tom je krása, vysvětlí mě to. To je krásný zvuk, to je krásný zvuk. No to je. Rychle si vytvořil fake profil, aby si to tu napsal. Oh. Jo, já tu hrám jenom s Villarealem a vytvořím si profil. Ne, fakt katastrofa. Vůzeli. Výborný. To je, no mé, kdybych spál, a někdo tady vedle mě zavrtil na tu vůzelu, tak na mého. Jak bych stál, tak bych proletěl tady tu zdí normálně. Ten pocit, se který mluvíš, jak se měl, když Barcelona točila v Ligě mistrů proti PSG. Krásně za 1000 korun, kurz 12. V třetí jako na střední jsem si připadal, jak hrál Brna. Jo, no tam jsem měl taky takový pocit, že to je šance otočit. Já jsem šel s kamošem z ošatní na trénink zrovna. Na ihrisko a hovorím mu, že keď do polčasu bude 2-0, tak to otočia. Aj tak bolo, len potom dostali, bolo 3-0, dostali na 3-1. A tam už som mal pochyby. My z Evropské ligy asi nepostoupíme, protože budeme muset porazit Kodáně. No co je Win or nothing. No Kodáně dobrá. Tak už před kolek jsme teda těžší soupeře. No nevím. Víš, co to je za problém. Michale, děkuju. Mrknu na trailer toho filmu. Hej, a zase. První střela, stejná minuta v 80. jako s Feyenoordem, dostaneme gól. I v Bčku, jak jsme tady tlačili, a nic. Hele. Týkáš. No, střídat nebudeme ani, prostě šetříme hráče. Já mám podobný pocit jednou za rok. All in. Zítra Slávka vyhraje s přehledem, nebo Evropa udělá své a Bolka překvapí. Co myslíte? 2-0. Kdo vyhraje 2-0? Slávka? Doma hrají, ne? Jo. Taky si myslím, že vyhraje. A druhýkrát to vyšlo, 0-0 s Villarealom. 21 kurz, to se poslali v kině. Ano. A tak dát je tam s tím Tottenhamem. Starým konec v jednu a jdeš na UFC. Ne, vynechávám dneska UFC. Je tam něco zajímavé, nějaký zápas?
Já jsem se vůbec nedíval. Fakt jsem to, vůbec jsem neměl čas. Jsem sotva nějak dal dohromady ten víkend, co se týče fotbalu. A UFC šlo teď úplně mimo mě, no. Ináč, zajtra by sme ešte mohli dať stream, nie? Budete mať čas. Zítra večer. Ešte uvidím práve. Ešte uvidím, asi nebudu príč. Ale dopoledne napíšu. Ty môžeš zase o 9. Lukas? Zhruba, no. Sa pozrieme na tú UFC, čo to nie? Santos Teixeira. To by mohlo byť dobré. Tam bude nejaký submission. Dve kola plus. Určite. Za jak dlouho myslíte, že sa otevřou restaurace a bary? Otevřou sa ešte letos, aby sme mohli slaviť Silvestr venku. No zrovna Silvestru si myslím, že se budou snažit co nejvíc zabránit teda. Ale očekávám v prosinci, no, se otevřou nějaký věci. Ten tlak kvůli těm Vánocům si myslím, že bude enormní. My s tým Lestrom budeme hrať do postup, tým vole, keď vyhráme, tak to býva. Star chlapi, může mi někdo vysvětlit, proč je na nějaký zápas kurz, že padne méně než 4 branky 1,42 a že padne méně než 3,5 branky je kurz 1,75. No, protože když máš under 4, nebo méně než 4, tak když padnou přesně 4 góly, tak se ti vrací vklad a neprohráváš. Když to u typu 3,5 už si prohrál. Takže je to jakoby jistější varianta, proto je nižší kurz. Takže vlastně, když máš over 4, ne, tak ti musí padnout 5 a když máš 3,5, tak stačí 4. Ne, když máš 4,5, tak musí padnout 5 a keď ne. No to jo, tak to je pravda. Under 4, keď máš over 4, tak keď padnú 4, tak sa ti vrácíš. Jo, však jo, ale tak ja som myslel tak ako kvôli tým, akože Andru. Jo, Andr tam to sa řešil. Andr, čo? Tak to... Bolo nejako teďka borec vôbec neví co ako. My sme to poplantali ako. Dáme na teplíc. Dáme posledný raz? Jak to je? Asi môžeme, no. Batistu to 24. To je, to Batistu tam mi niečo hovorí. To je hráč. Batigo? No. To je on. Ale mne to hovoril aj oný. Batista, to bol wrestler. Batigol, bat... Sa nevedel, že sa vracia. Pôjde, pôjde.
Treba sa opýtať. Milan Petr žela ti dává podporu. Ať tě nevyhazujou. Ještě aby jsem měl, ne? A Milan je sympatia. Ten Hruško, dokým sa vráte, kariéru môžem kvať. Zapomenal aj jeho vieku už chyta normálne. Ten Arsenal by neměl pro vás to Aston Villa, ale co? Já ti říkal názor, než jsme pustili stream. Já vím, no. Don Lemme, hele, to mi přijde, že teď nosí úplně všichni tu značku, ale nemám s tím zkušenost. Budu se držet tvých slov. To ani nevím, co je to značka. Zítra berte hypotéku a jdete zátahem. To jsem udělal, no ale zahodím tam ještě Slávku k tomu. Luky, nechci škemrat, ale bude k Vánocům nějaký tiket s vyšší důvěrou, ať to lidi můžou pálit a mají nadálky. Chápu, že Stromek loni snesl hodně kritiky, tak se ptám, díky. No Stromek nebude, ten mi minule zkazil celý Vánoce. A tiket s vyšší důvěrou taky ne, protože já jsem vám dal takových tipů, když si z toho uděláte tabulku za celý rok, tak z toho máte si dělat na Vánoce a ne z jednoho tiketu. To je přesně zase jakoby ten styl toho gamblingu, jo? Že to je zase sprint a ne maraton. Já vás učím 8 let dělat to jako maraton, dlouhodobě, systematicky a teď máte sklízet to ovoce. Proto jsem proti tomu. Plánujete nákup PS5 nebo stále jen FIFA a NHL na PC? NHL není na PC už. To je od není, není, není. 2.9, 2.8? 2.9, no. Já to zatím neplánuju. Já skoro nehraju PlayStation. Max s kámošem, když přijde nějakej. A teď teda občas si dám NHL, když jsem si ho koupil. Ale úplně výjimečně. Arsenal z 1.77, to je trošku málo mi přijde. No ani, no, podle mě ani ne. Co si teďka právě říkal, že to je nějak jako moc? A já jsem si hovoril, že to je moc. Ne, já budu věřit Tottenhamu a Slávy, dám si ty dva. Liberec hraje s kým? Teplice. Ale tam mají ten koronavirus, že? Ty Teplice jako kámo, na ně dobrý kurz docela. Jaký? 1,90. Teraz hráme s Teplicem a potom je pauza, že? Jo. Je to. Adame, ty jsi to říkal, co o tom jsem San Sebastianu s tou Granadou, tady jak jsme mluvili. No, že Granada prehrala jeba jeden zápas, je to sezóně. Jo. A to s tím Atletikom, 6-1. Takže myslíš, že tam mají šanci, jo, na Betisu. San Sebastianu. Já nevím, to je zrádné, ta La Liga je strašně zrádná, tam vidíš, že aj Cadiz, jaký mal celkom, ale... Bol celkom v lávku a dostali.
Oko. To je pravda. Zase chcú moc a nebudú mať nic. Ja som zvolil taktiku, jak som dneska ukazoval. Ja si budem pekne dávať solovka. Je to... Uvidíme. Myslíš, že furt bude Mercedes v F1 tak dominantní? Myslím, že ne. Tepláky za 3 body zítra. Já teď u streamu potím krev a plním challenge ve FIFA 21 na PS4 o hráče Okafor a Molet. Okafor Molet je, to je ťažké, to som pozeral. Chcel som aj spraviť, len to je strašne na dlhu. A Okafor je, to je ten strejborný inform. Toho mám už. Vôbec neho, čím sa bavíte. No, tam sú také úchvy o hráčov, vieš. Aha. A je to také, že tam fakt musíš potiť krv. Arsenal doma za 1,77 proti Aston Villa povinnosť hrát. Dám i handicap minus 1. Názor na Bologna Neapol. Mám chuť dát neprohru Bologni. Nesázím. Nemám nic. Tak jdeme na Slovácko. Poslední zápas streamu. Zdeněk Ondrášek v útoku. Můj nejméně oblíbený soupeř, Slovácko tady. Hraje doma s Libercem. Luky, díky, před 2 roky jsem sázel tiket, kde bylo vždy minimálně 8 zápasů a teď jsem začal od pátka sázet vše solo a viděl jsem více než za minulé 2 týdny, takže díky. A já jsem dal gól a neviděl jsem ho. Santos Bore 25. vteřina 1-0. Ukaž, co se dělo. Dobře, tam zaběh. Výborně. Začíná se splácet postupně. Kačer sama doma. Tak to nedal jenom. Tomasino, čau. Ahoj Luky, myslíš, že bych ti mohl napsat ohledně rad, jak založit zahraniční sázkovku? Určitě, na Instagram se ozvej. Fandíš vlastně někomu v F1 jezdci nebo celé stáji? Já fandím Kimimu. Odmala Forza Ferrari. Michael Schumacher. Kimi asi pro mě byl takovej číslo 2. No a pak jsem moc nemusel třeba Alonza. A teď je to Leclerc, no. Jako máš hodat, nebo ne? Jo. Hej, ako ten Marco Alvier, ja som ho ako vyhazoval, ale on je celkom dobrý. Tým. Teď dáva svoj gole, veď. No, a teraz dal si vtedy. Ty si říkal. Ako on je taký nenápadný. No a ľudia. No. Jo, jo, můj tým stříbrných je kombinace Slávy a Sparta. Nic v bráně. Já tam mám Martin Fenu. Já mám tým tak za 7,5 milionů, ale nehraju to, takže já jsem v klidu. Absolutní nervy u toho mám. Chlapce. Já si za miliona. Já hraju manažera si ve volném čase. Trénuju na vás. Viděli jste ten gol Tomáše Zajíce, neskutečný, no. Lambáda. Jiná brazilská liga.
Já si myslím, že příští týden dostane zajíce. Jo, no, úplně no. To nemůže přes Ondru projít nic jiného než Baník Ostrava, to má zajíc. To bylo neskutečné, ale to je... A to tam přišlo až na druhou kůli. Budějky vyhrávají nad Lajanou. A ve Slovácku ten borec zakopával o balón. Mně se líbili tam. Fakt, mě teda vůbec. A tím lidem na tom, když jsem tam chodil na fotbal, tak taky moc ne. Co to neuznal? Zimovi to propadlo do brány a on to neuznal jako offside. Počkej, tam nedostal před golmanem, že? Jablonec prohrál s Budějkama 0-2. Jsme je rozhodili, no. Prou dolů. Pojď do šatny gol. 0-3. Potřeba bych poradit, kde koupit nějakou fajnovou zimní bundu, nějaké typy. Ale já jsem 25 let nenosil zimní bundu. Prostě jsem to odmítal. A co nosíš v zimě? A teď až poslední rok mám. A koupil jsem od Calvina Kleina si za 10 a je fakt jako bomba. Teplá. Ještě aby nebyla. Dlouhá, milion kapes, nahoře, dole, kde chceš držet ruce. Tyve, 16-0 na střely na Slovácku. Že koupil jsem od Calvina Kleina, tak kdyby ti ušil on prostě, Calvin Klein nějaký. Na míru. Borci, co říkáte na hokej Česko versus Rusko, být proti sobě nastoupit U21 a U21 Rusko, již porazilo Finsko i Švédsko, je to na Rusko za kurz 2,75. No, já věřím našim, prostě. A nemám to v tom jako nějaké emoce, ale díval jsem se na každý zápas a líbí se mi jako zatím, jak hrajou. Takže vlastně dostali akorát z těch dvou zápasů jeden gol ze Švédama a to už bylo za stavu 3-0. Líbí se mě zatím, jak hraju. A taky tam máme jako docela dost mladých. TK 27 nastoupil za Teplice. TK 27 lepší jak CR7. Kučerov. Nikita. Kasanova Bulhar. No, Kučerov. To milujem, idú dvaja sami na brankára. A on to prostě vystřelí ten borec, nedá mu to do prázdna. Ne, ne, kámo, ale musím říct právě, že v Evertonu chodí hodně často takto sami dva na golmana. Už se mi to stalo třeba 3x. Ten Calvert-Lewin s Moise Keenem a dal mu to pokaždé do prázdne, pokaždé. Ano. Já nevím, jestli tam není třeba nějaká spojitost s tím, jestli jsou prostě nějaká chemie týmová nebo něco takového. Tady v tomto. Je, fakt mu to dal pokaždé. Tady to hra prostě, když jdu sami na brankára, tak to skoro nikdy nedaju. No. Nějakou halu vystřelí, tak to je vždycky. Ano. Je to hodně fakt... v herních návycích, tam když si rozklikneš no. Profil hráče, tak jaký jsou sopci, tam často ty útočníci. Ano. Mají. No a on dá vždycky. Gól! 82. minuta, 1-0. To je pokolikátý už 1-0. A to jsou ty mistrovské týmy? Víš, já nemám teď co říkat. 1-0. Opět Boakye naskočil. Jako na trampolíně. Kamže přestupuje Vettel, nejde náhodou do Aston Martin. Ale jde náhodou do Aston Martin. Ferrari je Ferrari, ale je to teď dost smutný pohled. Lukas, nechceš vidět, za čo ma vylúčil z pán sudí. Tebe? Já jsem ho okradl. Jak? No toto bylo ještě... To, čo spravil teda řezník, to ty si ma zabil hento. To tvoje bola vražda, toto bolo nič. Gól, aj rozhodnuto, 89. minúta u Lajenka.
Ani jsem se ho nedotkul a červená. No jo, ale 2-0 už vedeš. Věděli, že to udělají no. Na voko takhle. Za rozhodnutýho stavu. A dobré. Baník 3-0 zas. 2 góly v 94. Pozvoňte. Viděli jste toho Hrachovinu, co předváděl na tiskovce? Neviděl. Jo, viděl. Ale tak co, jako řekl svůj názor, prostě Borec. A nevím, proč by se jako za to měl nějak omlouvat nebo něco. A dneska bych chytal nulu, takže... Nevím, jako haters. No. Slávka věčná zůstane. No a teď se dívejte. Už jsem třetí a už mám C. Má jsem C minus. Už má nevýhodě. Jsem všech nejlepší. Lukas mezi nami to je jak vyrovnané, ty vole. Prdeli. Furt si to hlídáš, 3 body. Já si taky snad budu hlídat až do konce sezóny. Já potřebuji před tou baráží, aspoň 10 bodů na náskok totiž. Baráží. Teda baráží, sorry, nad stavbou. Baráží. Švanci. Že Pastrňák vyhrál nejlepší střelce NHL a Švanci. Já jsem byl jednou nejlepší střelec v Sport Cupu. Jo. Jsem dal 2 góly. To byla taková ta zimní, to se nám ona umělka, že? V lednu vždycky. Byl nejlepší střelec v Sport Cupu. Jsem dal 2 góly. Nejlepší střelec z týmu Plzně. Mihaj Roman, 5 gólů, děkujeme. Slušný. No, končíme chlapci, končíme, nebo já se ráno nezvednu. Díky za stream, fakt je tu lepší atmosféra, jak na klasických streamech. Taky děkujeme, Rečku, jsme rádi. Sazíš někdy na karty v zápase? Zřídka, občas jo. Král Karbanů. Názor na Bohuše, Matuše a Lucinku, 30 let rozdíl. To je zase kdo. Ty neznáš tady ty naše český srandy. Názor na Kamila Vládka. No, že je čas skončit. Ubung Ekpai. Třetí nejlepší hráč měsíce. Nás to ani od nás. Proč tady není tým Sport Cup? No a příští týden už se, nebo teda příští stream už se přetáhneme do druhé poloviny. No. My se ztratili akorát 3 body. Zimní přestupa. Ne. Tři zápasy si ztratil, takže... Jo. A dnes díky SL News chycem na Bayern krásný kurz 95.05 gólů v prvom poločase, díky. Bomba. Bomba.
Pěkný kurz. A co tam, počkej, co jsme tam ještě měli, když se na to Já tak jsem podívám? pozeral, ale to si dával v liveku, ne? Nebo tady jsem, tam byl nějaký over 0,5. Jako pro obě dva týmy tam bylo nějak iba 1,35. To si mal asi iba ne, Bayern, on že? Píše podle mě jenom Bayern, víš? Jako jo, tým. Jo, jasné. Jasné. Počkej, West Ham se prosadil v každém v posledním šestiligovém utkání. Jeho celková bilance je 2-2-3. Není tak špatná vzhledem k tomu, že ve čtyřech případných nastoupil proti celku, který v loni skončil v první šestce. Taky vyšlo, že West Ham reagoval. Procentuální úspěšnost Barcelony o dvě branky proti Betisu v domácích zápasech je 80%, vyšlo. Handicap teda 2 z toho. Příbram má s třema góly nejhorší útok ligy, vyšlo. V letošních vítězných zápasech Chelsea padly v průměru 3,3 branky. Vyšlo. Vyšlo. A to je vše, takže všechno vyšlo. No, to bude ještě post na SL News. Mhm, počkej, takže dneska 1, 2, 3. No, počítej, to dělám storyčko kvůli tomu. Tak 1, 2, 3, 4, no všetkých 5, jo. Jo, Denny, pošli mi to na Insta, určitě se mrknu. No tak jo, 3 hodiny 45, myslím, že dnešní stream byl tak akorát výživnej a možná teda hned zítra zase ve stejný čas bychom pokračovali, dáme vědět na Instagramu, v případě potom někdy v průběhu týdne, možná v nějaký dřívější čas. A děkujeme, že tady byl do konce, zase dejte like, 98 lajků a přejem vám hezký